Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, stalo se to, na co všichni čekáme. Máme připojeného Vítka společně s panem VK. Takže pánové, já vás vítám ve vysílání a pochopitelně všechny posluchače a je to vaše. Ahoj. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím zároveň naše všechny posluchače, čtenáře Aeronetu, posluchače Svobodného vysílače. Doufám, že pilně scháníte všechny dárky a že třeba svým blízkým darujete z lásky místo tradičních dárků třeba státní dluhopisy, jak nám doporučuje ministryně financí Alena Schillerová. Každopádně ať tak či tak, vítám vás při poslechu pátečního pořadu. Ahoj VK. Vítku, ahoj Petře, já se omlouvám, dneska jsem opravdu nestíhal, dneska začínáme později, nebo hodně později, takže si to vynahradíme potom někdy příště, doufám teda, a pojedeme do všechny teda zdravím nebo Vítku našeho vysílání a hned se do toho pustíme, takže pěkný večer přeju. Já jenom tady mám na začátek jedno takové upřesnění. Závěrem minulého pořadu jsem totiž omylem zaměnil jméno osoby Petra Holce za Radka. Jedná se tedy o Petra Holce, to je jasné. Nicméně i tak jde o shodu jmén. Jeden Petr Holec je novinářem Info.cz a druhý Petr Holec je předsedou správní rady evropských hodnot. Jedná se tedy o dva Petry Holce, o dvě osoby se stejným jménem a stejným příjmením Petr Holec. Byl to tedy omyl, kterého jsem se dopustil. Nicméně výrok Veselého o Marku Wollnerovi, co by vrcholném profesionálním žurnalistovi nebo vrcholu profesionální žurnalistiky na České televizi, tak to je autentický výrok, mohu doložit nahrávkou, audio nahrávkou MP3. Tak to jenom, abychom se vypořádali, abychom úvodem se s tím vypořádali tohoto pořadu, chtěl jsem to upřesnit, aby ta věc nezapadla, jde tedy o dvě osoby jménem Petr Holec. Pojďme na první téma. Rána z čistého nebe. Premiér Andrej Babiš se v tichosti stal členem Bakalova havlistického Aspen institutu, už má na webu Aspenu dokonce vlastní profil a v listopadu vystoupil na konferenci Aspenu spolu s rakouským premiérem Sebastianem Kurzem. Kurzem tedy. Ten už má u Bakaly na webu Aspenu také svůj profil. A nechybí ani profil ministra průmyslu a obchodu Karla Havlíčka, který nedávno v televizi propagoval knihu šéfa Světového ekonomického fóra Klause Schwaba o velkém resetu v důsledku COVID-19 světové pandemie. Všichni pospolu v jednom globalizačním klubu a proto pes v Česku štěká a proto covidová hysterie v Česku. Navíc česká vláda jako první na světě zvažuje zavést 100% náhrady mzdy pro lidi, kteří se přijdou dobrovolně testovat a skončí s pozitivním testem v karanténě. Lidé nechtějí chodit na ty testy dobrovolně a tak jim zaplatíme plnou mzdu, když budou marodit s covidem. Kdo bude marodit s chřipkou, dostane jenom obyčejnou nemocenskou a na 100% náhrad za ušlou mzdu nedosáhne. Vláda v podstatě vzkazuje, že prostě ty nemocné lidi s koronou vyrobí, ať to stojí, co to stojí. Pes je znovu na čtyřce a hospody v České republice opět po pár dnech zavřely. Na Slovensku se schyluje těsně před Vánocemi k lockdownu. Lidé na sociálních sítích začínají panikařit, že nestihnou ani nakoupit dárky. Spousta námětů k debatě VK. Zkusme začít Andrejem Babišem, což spoustu lidí překvapilo, že je v tom též Aspenu, jako třeba Jan Hamáček z ČSSD například. Copak ANO už nezáleží na preferencích, nebo tohle není to hlavní kritérium, podle čeho se voliči ANO rozhodují podle nějakého Aspenu. Je to důležité spíš pro nás, ale většině lidí, většině voličům ANO, je to prostě ukradené. Tohle to je zásadní signál, který byl vyslán ze strany Andreje Babiše, respektive i ze strany tedy, bychom řekli, těch lidí, kteří se vlastně združují okolo takzvané havlistické fronty nebo odkazu Václava Havla, kterýmž to je Zdeněk Bakala de facto garantem. On je, nebo on byl velmi blízkým přítelem Václava Havla po jeho smrti a vlastně odstoupení z funkce, nebo když mu skončil mandát, tak pro něho vybudoval knihovnu podle amerického stylu. Víte, že američtí prezidenti, když skončí, tak nechají postavit takzvanou prezidentskou knihovnu. A tak Zdeněk Bakala ve skromnějším takovém pojetí v Praze
tam myslím nakoupil, nebo to byla jeho budova, já teď nevím, ale je tam teď vlastně knihovna Václava Havla, kde se vlastně scházejí všichni havlisté z celé České republiky. Je to centrum, je to jakýsi havlistický mahrál, který si dokážete představit. Hlavní centrum líheň boje za transatlantické vazby. Především zejména. Pokud trošku jste se zajímali o Václava Havla, tak víte, že Václav Havel byl velkým kádrem, velkým přítelem Spojených států, amerických neokonů. George Bush ho objímal na té slavné fotografii. Václav Havel má vlastní bistu v americkém Kapitolu, v té hlavní vstupní hale amerického kongresu, což je naprosto nevídané. To znamená hlavní ten směr de facto těch transatlantických vazeb je klíčový. Je naprosto jako daný. A mě tam teď jako jde jako druhý, jako slyším sám sebe, Vítku? Nebo to bylo nějaký? No nevím, teď jsem zapnul mikrofon, ale předtím nevím, co se tam dělo. Možná něco. To je možná zpětná vazba. Ale jde o to, že odkaz Václava Havla je klíčový v České republice. To znamená, pro tyhle ty lidi, kteří jsou napojení na takzvané transatlantické vazby, které končí. A jakmile skončí tyto vazby v rámci Evropy, v rámci České republiky, všechny politické marionety, které vznikly po roce 1989, skončí v politice. Skončí v propadlišti, dějin budou odstraněny, odsunuty, znehybněny, prostě budou odejity. Všechny tyto marionety. Týká se to i Andreje Babiše. Čemu došlo? Co slučilo? Sledujete určitě situace v Spojených státech, kde vlastně vrcholí boj na půdě amerického nejvyššího soudu. Právě v těchto hodinách očekává se možná dneska nějaké rozhodnutí, možná zítra. Možná to bude prodloužené, že budou ještě nějaká slyšení, to znamená, že ještě nepadnou rozsudky o tom, jak tedy dopadnou americké volby, ale bez ohledu na to, jak to dopadne, jestli u moci bude Donald Trump nebo ta churavá postavička Joea Bidena, který brzy rezignuje a měla by ho během jara příštího roku nahradit Kamala Harris jako viceprezidentka, která by měla provést bolševickou neomarxistickou revoluci a dokončit její teze ve Spojených státech, které jsou připraveny, tak bez ohledu na to všechno dojde k jedné jediné věci. K ukončení takzvané Evropy podle jaltského modelu po druhé světové válce. A určitě jste slyšeli takový ten výraz, že se chystá takový ten model Jalta 2.0 a tohle je přesně ono. Ten jaltský model původně rozděloval Evropu do sfér vlivu, to znamená spojenci, západ. Po roce 1945 se to transformovalo spíše jenom do onoho bipolárního nastavení mezi Spojenými státy, které kontrolovali prostor západní Evropy, no a Sovětský svaz, východní blok. To byl tedy ten model, který byl proti sobě nastavený. A to byl jaltský model. Tohle to končí. Paradoxně vlastními popravčími jsou Spojené státy, které pomohly binární tohleto dvoupólové bipolární nastavení rozbít koncem 80. a počátkem 90. let. To je to nejmacatější chucpe, to nejabsurdnější, to nejironičtější, které si dovedete ve vztahu ke Spojeným státům a neokonům, kteří toto vlastně provedli, představit. Protože to, co probíhá dnes ve Spojených státech, tomu by nikdy nedošlo, pokud by pokračoval bipolární systém řízení světa. Spojené státy by měly stále svého vnějšího nepřítele, nikoli ve vnitřní rozpory, měly by vnějšího
nepřítele. Tak to funguje v každém procesu řízení. Jestliže chcete vyřešit své domácí vnitřní rozpory, vytvořte vnějšího nepřítele. Tím sjednotíte rozvrácené frakce uvnitř vlastního národa. Vytvořte vnější hrozbu, sjednotíte celý národ. To znamená, že kdyby to bipolární rozdělení pokračovalo, dnes by neprobíhaly ony procesy demise moci Spojených států po celém světě. A jak říkám, pokud tedy se díváme na tu situaci, jaká tady teď je ve Spojených státech, tak bez ohledu na to, jestli procesy budou zastřešené Donaldem Trumpem nebo Joeem Bidenem, Spojené státy končí jejich moc, jejich úchop nad Evropou podle modelu Jalty. A tyhle ty marionety, tyhle ty služky, tyhle ty holky, politické holky, které vložily svoji kariéru, svoji budoucnost do spolupráce s Američany, s transatlantickými partnery, všechny ty evropské hodnoty a tak dále a euroatlantické vazby. Tohle to všechno, tyhle ty osoby jsou přímo propojené s americkými neokony, ale nejenom s neokony, ale pozor, globalčiky, z pohledu globalčiků i s americkými neoliberály, tedy s americkým deep state. Tady je třeba trošičku jako rozlišovat, protože velmi zásadní je, že co se týče amerických ozbrojených sil, mluvíme tedy o systému takzvaných jestřábů, tak to jsou neokoni. Ti se pohybují na oné ose amerických ozbrojených sil. To znamená snaha a vojenské uchopení a vojenské udržování moci po vojenské ose v rámci Pax Americana. Deep State, který stělesňuje Joe Biden, lidi okolo něho, demokratická strana, to je Deep State. A ti fungují na bázi globalizace a globalizačních procesů mimo vojenský rámec. Mimo. Ti jedou globalizaci, ale pod systémem Pax Americana. To znamená, že ono to propojení amerických bratří, jak tedy neokonů, tak i Deep State, tedy liberálů, protože Deep State jsou neoliberálové, zatímco neokoni jsou neokonzervativci, tak obě dvě tyto skupiny Američanů jedou pod rámcem, pod pilířem Pax Americana. A tihleti v Praze, to znamená všechny ty kluby, Aspen, instituty, okolo Bakaly, tam vidíte takovou tu směsku těch orloistů, jak já říkám. Ti orlojníci, kteří se tam nacházejí v tom klubu toho Aspenu, tam vidíte jak neokony, vidíte tam i americké neoliberály, to znamená z Deep State. Vidíte tam obě strany. Co se děje, když tyhle ty dvě americké frakce, které držely několik staletí moc ve Spojených státech v duálním režimu, jak to, že najednou jejich marionetky různě rozmístěné po světě v různých úrovních, jak to, že najednou jdou do sebe, slučují se? No, protože jim jde o jejich pozadí. Jde jim o jejich přežití. Protože americká moc v Evropě je v odpisu, je v procesu odepisování. Oni to vědí. Když Američané ztratí moc a kontrolu nad Evropou, oni vidí, co se děje v Evropské unii. Oni vidí ty procesy, že tady, že Angela, stejně tak v Paříži, Macron, že jedou už úplně jinou evropskou politiku, která nemá s původní Jaltou po roce 45 vůbec nic společného. To je budování odproštěné od Spojených států, které jsou spotřebovány jako něco, co už je dokonce ani ne jako nepotřebného, ale doslova nežádoucího
Přičemž není ještě odvaha to říct na plná ústa, protože stále jako Američané mají vojenské základny a i Bundeswehr stále ještě vlastně spoléhá z velké části na pomoc jakoby obranu amerických ozbrojených sil tady v Německu, ale ten politický proces, pokud budeme tedy abstrahovat od, řekněme, generálu Bundeswehru, kteří byli vychováni tedy v proamerickém nastavení, tak o politických procesech v Berlíně, ve sněmu, v Bundestagu už se to rozhodně říct nedá. Tam už jede úplně jiná politika. A o Bruselu už ani mluvit nemusíme, protože to je prodloužená ruka Berlína, Brusel. Takže odpis Spojených států. A oni vidí, co se děje ve Spojených státech. To znamená, Amerika se hroutí. Už nemá svého velkého nepřítele někde venku, i když američtí neokoni se snaží stále hledat nové a nové nepřítele a nepřátele. V 90. letech, když přišli o Sovětský svaz, tak ho usilovně hledali nového nepřítele a našli ho v teroristech. V neviditelném terorismu, to znamená Al-Kaida všude a přitom Al-Kaida nikde. Museli si ji vyrobit sami, ale to také nestačilo. Takže přišel znovu staronový nepřítel Rusové, jenže to jaksi nefunguje, protože pod Vladimirem Putinem je ten problém, že on je šachista, on nereaguje na vojenské výhrušky vojenskými opatřeními, ale zase jenom diplomatickými, to znamená to neokonům nefunguje, takže si museli najít zase dalšího nového vnějšího nepřítele, no a tím je Čína. No a ta Čína vypadá nadějně. Čína reaguje velmi ostře na provokace neokonů vojensky, to je přesně to, co chtějí neokoni, takže Čína vypadá nadějně, že by se mohla stát novým americkým nepřítelem a sjednotit uvnitř rozpory a rozbroje Spojených států. Kdyby Čína provedla útok proti americkým zájmům, třeba nějaký nasimulovaný, třeba na Aljašku nebo na nějaké americké plavidlo v Tichomoří, to by byl úplně zlatý sen, protože by okamžitě se celá americká veřejnost sjednotila. Najednou by ten nepřítel byl definovaný, byl by venku a všichni najednou by se sjednotili na obranu Ameriky. Něco takového není vyloučeno, že je připravován. Minimálně některými těmi, kteří vlastně teď hledají přístup Joea Bidena do Bílého domu. Z jejich strany. Ne od Trumpa v žádném případě. Trump ten funguje na jiných procesech, ale od Bidena a lidí, kteří jsou okolo něho, zcela jednoznačně. Protože to, k čemu vlastně došlo nebo dochází ve Spojených státech, je proces velkého neomarxistického resetu, kdy vlastně původní americké elity se stanou sami obětmi tohoto procesu. Stejně jako před 103 lety v carském Rusku, kdy po nástupu nové moci došlo vypuknutí občanské války mezi bolševiky a bělogvardějci. Občanská válka propukla a tenhle ten model vidíme teď přímo ve Spojených státech. To znamená opět snaha o nějaké mocenské uchopení, to znamená, kdo přijde k moci, kdo se dostane k moci v rámci nepokojů, v rámci procesu, ten nastolí nějaké řízení, ale druhá část obyvatelstva, to znamená ta druhá polovina Američanů, na to nikdy nepřistoupí. Na to nikdy nepřistoupí, vypuknou nepokoje, vypuknou ozbrojená střetnutí. Proto vůbec nezáleží na tom, kdo bude v pozici prezidenta, kdo nebude. Samozřejmě, že by to bylo důležité pro procesy v Evropě, aby byl Donald Trump. Nicméně opravdu velmi nás znepokojují právě ty, řekněme, pohledy nebo řekněme ty informace, které vlastně přicházejí už delší dobu ve vztahu ke Spojeným státům, že Spojené státy de facto mají projít stejným procesem revoluce jako před 103 lety v carském Rusku. To znamená, do Ameriky přichází ta revoluce se zpožděním více jak 100 let. Amerika nikdy nepoznala levicová povstání nebo levicové nepokoje.
Prošly se tím všechny země Evropy. Úplně všechny. Rusko, carské a sovětský svaz počátkem tedy 20. století, můžeme říkat tedy rok 1917, ještě předtím se tím prošla Francie, už v roce 1789, prošly se tím všechny země, západní Evropa v 60. letech minulého století, víte, že pro velká levicová hnutí tady v Německu působila dokonce i frakce Rudé armády, teroristická organizace RAF, která útočila tady proti německé vládě. To znamená, to je, všechny ty země Evropy si prošly de facto tou vlnou, řekněme, marxistických, řekněme, procesů řízení a ty národy mají tu zkušenost. Prošly si tím, to znamená levicovými procesy si ty národy prošly všechny. Nikoliv však Spojené státy. A protože nemají tu zkušenost s levicovými velkými procesy, tak to podhoubí je tam neomarxismu doslova zaslíbené. To znamená, mladí lidé, levicově nastavení, liberálové, fašizační procesy, antifa. Tohle to všechno vytváří onen mix onoho revolučního pnutí, které vlastně nyní momentálně probublává. Zatím ještě ne ve všech státech Americké unie, ale v některých státech, v některých městech probublává. A jenom otázkou času, kdy toto vlastně přestoupí do celonárodního procesu. To znamená, hledá se nějaký katalyzátor. A všichni tihleti aspenáci v té Praze o tom vědí. Jsou o tom moc dobře dopředu informováni. Američané nebudou v Evropě navždy. A oni potřebují co? Co potřebují zastřešit? No, oni potřebují jednu věc. Oni chtějí zajistit, že i když Spojené státy skončí jako světová velmoc, že jejich americká přítomnost v Evropě nebude terminována, nebude ukončena. A proto tyto kluby usilují o jednu jedinou věc, udržení transatlantických vazeb takovým způsobem, aby Spojené státy zůstaly součástí globalizace, kterou garantuje Dům Rothschild, tedy pod hlavním zastřešením tedy světového sionismu a domu Sion a samozřejmě Zdeněk Bakala napojený na Rothschildovu rodinu. To znamená, vytvořil klub, respektive on vytvořil kopii amerického Aspenu z Colorado, přivezl v 90. letech do České republiky, vytvořil českou pobočku a do ní dostává v podstatě lidi myšlenkově podporující transatlantické, to znamená euroamerické vztahy a vazby na globalistické sionistické bázi. To je třeba zdůraznit. Proto všichni tihleti, kteří se tam nacházejí, to nejsou trampeři, to nejsou trampovci, to jsou tvrdí globalčiky podporující model Pax Americana. Jsou tam všichni, jak ti, které nakooptovali v České republice neokoni od roku 90, tak i Deep State. Jsou tam úplně všichni. A protože hrozí, že Amerika bude v tomto velkém světovém resetu úplně převálcována a ve Spojených státech dojde ke stejnému brutálnímu procesu jako po roce 1917 v carském Rusku, oni ví, co by to s nima znamenalo, kdyby ztratili podporu Američanů v Evropě, kdyby Američané úplně odešli a rezignovali. Tak oni se snaží politicky udržet tohleto nastavení a napojení, aby tím vyslali signál, že v podstatě ta Česká republika, že politicky souhlasí s globalizačními procesy, ať už proběhnou ve Spojených státech jakýmkoliv modelem, ať už to bude podle jednoho modelu nebo podle druhého modelu, ale globalistické teze
a globalistické systémy, které v podstatě jsou nastaveny pro světovou globalizaci v rámci takzvaného velkého resetu. Duchovním vůdcem je tedy šéf Světového ekonomického fóra Klaus Schwab. Tak v tomto velkém resetu se nepočítá s tou dnešní vůdcovskou roli Spojených států, ale Klaus Schwab vlastně prosazuje, aby Spojené státy zůstaly součástí světové globalizace jako jeden z členských států, to znamená, aby nebyly úplně izolovány. No a to je věc, která je v přímém rozporu s tím, o co usiluje Rusko, Čína a Irán. Tyhle ty tři země, které se velmi dlouhodobě účastní globalizačního projektu, a pokud bychom mluvili o Rusku, tak by někdo říkal, že Rusko nechce do globalizace, ale to je úplný nesmysl, když se podíváte, co dělá vlastně Vladimir Putin posledních 20 let. Jeho struktury vlastně propojování ruských podniků a ruské Sibiře a ruské ekonomiky na Čínu a tak dále a tak dále. To by bylo úplně na jinou diskuzi. Ale ono to funguje do nějaké doby, že se dá říkat, jakože Rusko jde jinou cestou. Ne, Rusko jde tou cestou, jaká byla globalisticky určená pro Rusko. Znamená zdrojově zajišťovat chod globalizace, ale tvářit se, jakože se jedou pro národní procesy. Když se teď podíváte vlastně, co se děje s ruskými národními zdroji a oligarchové prosperují a vyvádějí majetky více ještě než za Jelcina. Ruská Sibir se prodává na stojato, dřevo se plundruje, vyváží do Číny. Teď proti tomu musel Vladimir Putin zasáhnout před 2 měsíci. Jsem četl článek, že to zastavuje, že se to musí zastavit, protože to začalo ohrožovat jeho pozici, jeho podporu v regionech, především na Dálném východě. Ale to znamená, že oni nebudou už moc Číňané v podstatě vyvážet dřevo na stojato, ale budou muset postavit podniky na výrobu nábytku a případně stavebního materiálu jako v Rusku, ale budou to čínské podniky, které budou vyvádět majetek zase do Číny zpátky, tedy zisky, stejně jako to dělají nadnárodní řetězce v České republice a tak dále. To znamená, to není pravda, že Rusko nejde globalizaci. Rusko jede tu nejtvrdší globalizaci, jakou si dovedete představit. Ale znovu, proto tyto tři země nechtějí, tedy Čína, Rusko a Irán, aby Spojené státy byly součástí globalizačního projektu. Projektu takzvaného nového světového řádu nechtějí. Chtějí Spojené státy úplně, totálně izolovat. Izolace. To je plán Číny, Ruska a Iránu. Úplná izolace Spojených států od procesu v Evropě a toho se děsí všichni aspenáci, všichni orlojáci, kteří tam vlastně se združují a slučují a všichni Hamáčkové a všichni Babišové a všichni Havlíčkové a další, a kteří tam vlastně jsou v těch klubech, tak tohoto se bojí, protože izolace Spojených států by znamenala ztrátu vlivu Spojených států a jejich procesu řízení a ochranných procesů nad těmi tisíci a tisíci a tisíci výkonných marionet, které oni si vyrobili po roce 1990 v celé střední a východní Evropě. Totálně by skončili. Nejenom, že by neměli už takzvaně šušně, že už by nedostávali peníze. Ne, o to nejde. Jde především o to, aby se jich nikdo nedotknul. Aby je nikdo nezačal popotahovat, trestně stíhat, nikam zavírat, nějak se jich zbavovat a tak dále. Jim jde úplně o všechno. Oni ví, o co se hraje. No a proto došlo k tomu, že Babiš musel přijít, byl pozván, dostal pozvání do Aspenu. Teď musí, je nejvyšší ohrožení všech amerických bratří. To znamená, už se to nedělí na Trumpovce a proti Trumpovce na straně amerických bratří. Ne. Teď jsou všichni pospolu, všichni se snaží zachránit setrvání Spojených států v rámci globalizačního projektu, ke kterému zatroubil Klaus Schwab ve své klíčové stěžejní knize. No a
potom se nemůžete divit, že jeden ze členů Aspenu, pan Havlíček, že je místopředseda vlády a ministr průmyslu a obchodu, když mluvil na TV Nova, jak měl za zády tu knihu o The Great Reset od Klause Schwaba. No to byl signál samozřejmě. To byl signál, vyslaný signál, že nikdo se ho nesmí dotknout. Protože víte, že Karel Havlíček dostal ochranku od Jana Hamáčka v souvislosti s prodloužením těžebních limitů v České republice na těžbu uhlí až do roku, až do roku 2038. To znamená, že se to někomu nelíbí, kvůli tomu dostal ochranku. No ano, samozřejmě, Německu se to nelíbí, protože to narušuje ekonomicko-průmyslové plány na ovládnutí energetického systému takzvaného dělení energií. Velký model, který tady prosazují hlavně zelení, ale ti už to prosazují dlouho, ale Merkelová, CDU se začaly prostě do toho motat a ten model prostě spočívá v tom, že aby se zase pod rouškou šetření klimatu, takže se budou snižovat energetické náklady v celé Evropě, půjde se zelenou cestou, Green Deal, zelená dohoda, půjde se všude zeleně, aby se snížily vlastně náklady, ale ty energetické potřeby pro jednotlivé země se budou dovážet z jedné země do druhé, křížem, tak, onak. Jenže když někde bude nějaká země, která na to bude házet bobky a bude nadále těžit fosilní paliva, to znamená, bude ničit na ten systém vzájemné závislosti v rámci Das Reich, tak jim to kazí jejich plán. Proto dostal Havlíček ochranku od Hamáčka v protektorátu. To je drsný, dámy a pánové. Myslíte si dělat politiku, jo, lážo, plážo, velké peníze, tohleto v české kotlině, těm lidem jde o život. Koncem roku 2020 dostal ochranku. Kvůli tomu, že si Česko dovolilo rozhodnout, že prodlouží těžbu uhlí, někdo by řekl, co je to? Suverénní národ by se řeklo. Prdlajs. Oni to rozhodli a musel okamžitě dostat ochranku. Má strach. No, že samozřejmě to jde proti Německu, proti plánu. Že by třeba mohl mít někde nehodu, nešťastnou, tohleto. Takže ochranka. No, takže ano, samozřejmě, oni mají strach, takže se slučují do klubu v Aspenu, vzájemně se podporují, dávají si tam v podstatě takovou jakoby mentální podporu, jakože oni jsou vlastně propojení s těmi americkými bratry a v rámci vlastně těch globalizačních procesů ta Amerika stále zůstane v té Evropě, to bude tak skvělé, zůstane, oni nás ochrání, ti Američani, takhle oni si to říkají. No ale protože to vypadá špatně, je to, doslova by se dalo říct, je to jedno velký špatný. Oni začínají panikařit a oni ví, že musí do tady toho záchranného procesu nasadit úplně všechny lidi, které v Evropě mají a které mají v daných zemích. A musí tam nasadit i Andreje Babiše, toho nenáviděného Babiše, kterému nemohli nepřijít na jméno, tak oni ho pozvou do Aspenu na jejich sjezd, na jejich konferenci. I když to bylo jenom ve virtuální rovině, protože kvůli covidu, že kvůli koroně, ale přes nějakou tu webovou aplikaci se Skype a tak dále, ale samozřejmě mě pozvali ho, protože už to není o osobních rozporech, ale je to o tom, aby si všichni zachránili pozadí. Protože ty procesy, které se blíží, ty, které vlastně se teď formují před námi, tak všechny vlastně ukazují na to, že ten proces americké izolace bude pokračovat z různých dvou důvodů. Když to bude Trump, tak je to kvůli tomu, že Trump tu izolaci chce, protože říká America first. A jako Amerika na prvním místě. A Biden, ten bude tu zemi izolovat z jiných důvodů, protože bude mít na krku občanskou válku, protože republikáni se zbraněmi povstanou. To znamená, v obou případech ta Amerika bude izolovaná. A tenhle ten izolační proces
povede k tomu, že nikdo už nebude se starat o nějaké marionety. Američané se vykašlou na své bratry někde, které si vytvořili někde v Evropě, zůstanou bez ochrany. A všichni vědí, že těch 30 let bude úplně v tahu. Proto všichni podporují procesy globalizace, napojení přes dům Rothschild, aby to takzvaně zařídil, aby zajistil, že Amerika bude v globalizačním procesu za každou cenu pokračovat. Proto podporují samozřejmě Bidena, proto mu okamžitě poslali Liebesbriefy Babiš, že? No, to je samozřejmě, protože jemu jde také úplně o všechno. To je naprosto logické. Tak. Trochu zvláštní je to samozřejmě o Miloše Zemana, kde spíš se jedná o jakousi pomstu nebo nechuť nebo odvetu za to, že nebyl za 4 roky Donalda Trumpa pozván do Bílého domu. Tam se potom, bychom se o tom mohli bavit, ale každopádně to, co probíhá momentálně v České republice okolo Aspenu, je pouze potvrzením toho, že všechny americké holky v České republice začínají mít strach. Mimochodem tu ochranku dostal i náš ministr zdravotnictví Jan Blatný, i slovenský Matelko. A k tomu se budeme věnovat příště v dalších tématech. Těch ochranek má samozřejmě daleko více. VK, půjdeme na další téma, nebo dáme písničku, potřebuješ pauzu? Ty to uvedeš, tak 2 minutky a můžeme pokračovat. Fajn, super, tak ještě klidně se napij, občerstvi, v pohodě můžeš přitom poslouchat právě, protože to je velmi důležité. Budeme totiž probírat Daniela Landu, my pustíme ještě to druhé video, které oni zveřejnili, to nevím, jestli jsi slyšel nebo ne, pro mnohé to bude docela takový šok, kdy ještě v podstatě... To druhé jsem ještě neslyšel, už jsem dostal odkaz, ale ještě se neměl čas to pouštět. Ještě, no tak my ho pustíme, to bude velmi zajímavé. Totiž Daniel Landa, abychom uvedli celou tu věc pro posluchače, kteří to ještě nezaznamenali, i když to se prohnalo jako smršť sociálními sítěmi. Daniel Landa a Janek Ledecký z Blanického manifestu se odkopali a natočili propagandistické video na PCR testování lidí, kteří chtějí chodit, tady píše kolega, moment, aha, tak nevím, nějaké telefonní číslo, fajn, budu pokračovat, na PCR testování lidí, kteří chtějí chodit na koncerty. Lidé budou dostávat náramky jako dobytek, před koncertem podstoupí výtěry, výsledek jim přijde do 2 hodin a když bude pozitivní, agentura za tepla ještě nabonzuje fanouška na hygienickou stanici. To fakt nechceš. Člověk jim přivolá problémy na svého zaměstnavatele a ostatní zaměstnance, kteří s fanouškem pracují na stejném pracovišti. Jiří Kobza z SPD znovu perlí a vyzývá k disciplíně a k dodržování protiepidemických opatření PES, jinak se prý nepodaří tu infekci potlačit. Možná ten COVID je dobrý v tom, že opravdu pročistí vzduch, jinak bychom se prostě nedozvěděli, co je vlastně třeba Blanický manifest i SPD zač. V podstatě kopou za ten celý systém. Že za například Blanickým rytířem stojí, a to je oficiální informace, Jaroslav Flegr za tím PCR testováním, což je neskutečné, s kým oni se spojili v podstatě. Takže teď se opravdu rozdávají karty. Nicméně to první video vyvolalo prudce odmítavé reakce veřejnosti. Proto si pojďme přehrát, Petře, druhé video, ve kterém už zbaběle couvají a snaží se to vysvětlovat tak, jako test reakce vlády na něco, co sama nevymyslela. Že oni přijdou s něčím, co vláda nevymyslela a teď oni na tom jako testují, že jak se k tomu ta vláda postaví, když to ona sama nevymyslela. Jo? Nicméně oni dělají přesně to, co by chtěla dělat vláda a keci o tom, že najednou se lidé už nemusí testovat před koncerty, to jsou prostě jenom keci. Pojďme si to, Petře, poslechnout. Děkujeme vám za vaše masivní reakce na naše virální video ze včera. Jenom aby bylo jasno, ani Dan, ani já se nechceme povinně testovat na koncerty a ani nechceme, aby vy jste se museli povinně testovat na koncerty. Ale tohle to je takový poslední pokus o nekonfrontační krok tady z té neúnosné situace. Ano, poslední pokus o nekonfrontační krok, ale hlavně taky test veřejnosti, jak by reagovala na to, na možnost se nechat dobrovolně otestovat s nějakým benefitem, tedy to nemusí být na kulturní akci, může to být na sportovní akci nebo na jakýkoliv jiný akci. Ale hlavně je to test vlády, jak se postaví k nějakému, řekl bych, alternativnímu řešení situace, který nevzešlo ze jejich pera. Tak, protože ten projekt
je úplně dobrovolný a nezávislý na státu. Jo. A i kdyby se rozjel v takovém pokusném režimu na pár akcí denně, tak už tohle by paradoxně snížilo ten index psa. A já nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale ve sněmovně vzniknul takzvaný opoziční pes. A kdyby se podařilo toho opozičního psa prosadit, tak tenhle ten skok o tu jednu, dvě kategorie dolů by znamenal automatické zrušení nouzového stavu. A to za to fakt stojí. To je dobrý pán. To znamená, tohle není řešení situace jak z covidu ven. Tohle je provizorní řešení, ale hlavně, jak řekl Janek, útok na nouzový stav, ze kterého musíme se dostat ven. Jinak máme docela další pádný argumenty, ale ty zazní na tiskové konferenci v pondělí. Tak jo. Zůstaňte negativní, buďte pozitivní, mějte se fajn, dávajte na své pozor. Bojujeme, nevzdáváme. Děkujeme vám za vaše masivní Tak, bohužel ono to nebylo do toho Skypeu slyšet, protože my jsme to ještě se snažili technicky vyladit a nevím, proč písničky do toho Skypeu slyšet jsou, tady to slyšet nebylo, takže to VK bohužel neslyšel. Bylo to ale slyšet do rádia, takže pro účel záznamu je to v pohodě, ale prostě my jsme to na tom Skypeu zase neslyšeli, nevím proč. To je jedno. Šlo tam VK prostě o to, že oni říkají, že ten test, který oni spustili, tak je nezávislý na vládě. V podstatě je to test vlády, jak se postaví k tomu, co ona sama nevymyslela. Jo? A že to má být to protisystémové řešení. A v podstatě tím dopávají vládě cestičku, protože Landa s Ledeckým, ano, vydupávají té vládě cestičku, protože nejprve by to bylo na koncertech, tohle mobilní testování, potom v restauracích, pak na stadionech, na úřadech, ve školách, prostě úplně všude by se testovalo, byl by to pohádkový biznis, dokonce v Lotyšsku už začínají pilotní projekt s testy na automatech, nejprve pro zdravotníky, potom to zpřístupní i pro veřejnost. Jdete si na kávu anebo na svačinu koupit z automatu a také si můžete nechat provést test na tom automatu a technici potom následně jezdí okružní jízdu, cirkulují po těch automatech, vyzbírají tam ty vzorky a potom dají dotyčnému vědět do, myslím, 24 hodin, zda je pozitivní nebo negativní. Zrovna dneska jsem to slyšel na Českém rozhlase Plus, jo, kde to vychvalovali. A Landa s Ledeckým měli být takový průkopníci podle mě podobného soukromého biznisu s PCR testy mimo jaksi ten vládní rank. Takže v podstatě oni se snaží takto zbaběle couvat. Opravdu se snaží navodit dojem, že to nebylo pochopeno, to, co zveřejnili v tom prvním videu a v tom druhém, to jaksi dovysvětlují. Jo, takže to je to protisystémové. Ale nicméně, co na tu celou kauzu, jaká říkáš? No, tohleto vysvětlení je velmi zvláštní, podivné, že to byl jenom test na vládu, nevím, jako v čem se to, nebo v čem je rozdíl. Oni prostě mají projekt, který existuje, to není, pozor, to není provokace nebo recese, jako byla recese třeba, myslím, v polovině 90. let, ta recese s tím nákupním centrem, které neexistovalo v Praze, se to jmenovalo Český sen, ano, Český sen, byla provedená kampaň, že se otvírá nový obchodní dům, nový obchodák s fantasticky levným zbožím s názvem prostě Český sen a potom lidi tam přišli, oni to natočili a to byla jenom kulisa, nic tam nebylo, jako jo. A byla to jakási sociologická sonda, velmi zásadní České republice, jak reaguje vlastně veřejnost na davoelitářské řízení mimochodem, protože tam byla velká reklama, bylo to i v televizi. Takže to by bylo potom bráno, jako, že to byla provokace, ale tohle ne. Tohle je reálná firma, která existuje, která je založená, má své IČO, mají své webové stránky, mají své zařízení, mají tu svoji dodávku, mají technologii, mají povolení od ministerstva, tedy od státního ústavu pro kontrolu léčiv, ne, státního zdravotního ústavu pro provozování vlastně této živnosti. Je tam i vlastně certifikát na té webové stránce uvedený. Takže to není jako zkouška na něco zkoušet. To je naprosto reálný biznis a reálná firma, myšlená jako podnikatelský projekt naprosto vážně. To není test na vládu, jak zareaguje, jako zkusit. To je ten normální fungující firma, která je zaregistrovaná, která má IČO. Podívejte se do toho našeho článku. To není test, zkouška na někoho,
Chápete? To znamená, oni hodili zpátečku v tom druhém videu, snaží se to v podstatě jako nějak jako vysvětlit, no, protože oni ví, co udělali. Oni ví, že ten, jak říkají Američani, backlash prostě od veřejnosti je strašný. No jistě, samozřejmě, takže jste vlastenec, vlastenec tady, vlastenec tamhle, vlastenectví tady a nakonec vás chtějí strkat špejle do krku před koncertem, na který chcete jít. Něco neuvěřitelného. No ano, samozřejmě, že takhle by to mohlo fungovat, že to můžou ukázat vládě, aby se nechala inspirovat, možná aby grantem něco zadotovala, možná i úplně všechno, ale tady je třeba si uvědomit jednu věc. Když se udělá velký koncert, kde bude 30 tisíc lidí, 50 tisíc lidí, tak to nelze prostě zvládnout. Tam by potom muselo těch testovacích sanitek stát nejméně 200, aby se to v nějakém rozumném čase dalo prostě vyhodnotit a testovat. A to je naprosto iluzorní. Takže to bude jenom do nějakého objemu, do nějakého limitu. No a do jakého? No nakonec se ukáže, že to ani není vhodné pro testování lidí, co jdou na koncert, protože jich můžou být desítky tisíc. A nemusí jich být desítky, ale stačí třeba jenom i jednotky tisíc. A už to prostě kapacitně skolabuje. Ale je to vhodné pro třeba jako řešení někde, kde je účast lidí do nějakých řádů stovek někde, něčeho. Může se to potom říct, že tady to začneme používat pro vstupu, já nevím, do obchodních center, můžeme to použít do vstupu do různých supermaxů, do různých jako prostě těch nákupních velkých center a tam všude, kde jako prostě lidé se shromažďují. Každopádně mě tam prostě velký otazník dělá prostě ta kapacita, schopnost vyřešit kapacitně prostě velké návaly lidí. To mi tam prostě jako úplně vůbec jako nehraje v tom obchodním nebo biznesovém nápadu. Ten biznesový plán v tomhle tom jako značně kulhá. Tam ani nemusíte být v řádech tisíců. Tam vám přijde 400-500 lidí, se postaví do fronty. 500 lidí a teď, abyste je rozdělili do nějakých dvouminutových intervalů, i když tam přijdete přesně dvouminutových intervalů, tak ta fronta to prostě časově nevíde. To byste tam museli nějakým způsobem ty fanoušky nacpat do časového slotu, aby tam byly třeba už 14 hodin před, nebo 15 hodin před začátkem koncertu. Rozumíte? Jo, protože na každého toho člověka, který tam přijde se otestovat, musíte vyčlenit si alespoň minimálně ty dvě minuty. Další člověk musí stát v odstupu, v sociálním distancu, 2 metry. Teď tam přijde 500 lidí a hned máte frontu, když máte 2 metry distanc, máte frontu dlouhou 1 kilometr. A mluvíme jenom o 500 lidech, dámy a pánové. Co když tam přijde 5 000? Jak dlouhá fronta to bude. No, to je vysoká škola, že, na počítání. Takže prosím vás, tohleto je něco neuvěřitelného, je to naprostý nesmysl, ale že se za to postaví dva umělci, minimálně jednoho z nich, který jako se hodně teda jako ohání slovem vlastenectví, ale jako hodně teda, tak on vám začne prostě nabízet prostě PCR testování a strkání špejlí do nosu, což je základní model prostě omezování lidských práv, protože to přesně chtějí globalisté. On dokonce o tom složí písničku tak pěknou, ukolébavka, a on pustí písničku a o půl roku později, když vypustí písničku, tak začne dělat prostě promo přesně pro tuhle zatracenou globalistickou soldátesku, pro lobby farmaceutickou, která chce vydělávat velké peníze na testování a na strkání špejlí do krku, do nosu, do a tak dále. To znamená,
To je něco neuvěřitelného. No ale to je způsobené tím, že jednak ti umělci jsou úplně zoufalí, jsou ochotní udělat úplně všechno, to znamená, jsou všeho schopní, to je tragédie. Já nevím, jak oni na tom prostě jsou, že jo, nemůžou koncertovat, nebo nemají našetřeno, nebo jaká je, ale oni přece si musí uvědomit, že tohle to má jediné řešení, to znamená bojovat proti těmto procesům řízení. To znamená udělat někde ten koncert, tak ať udělají koncert s 10 000 lidma někde na nějaký louce, ať tam lidi normálně přijdou bez roušek a ať dostanou klidně tu pokutu, tak ji zaplatí. Ten zaplatí pokutu. Klidně. Maximální pokuta podle toho nového schváleného zákona je pro podnikatelské subjekty 2 miliony korun. Včera to schválili poslanci. Jste možná zaregistrovali pro podnikatelské subjekty, pokud by porušili protiepidemická opatření v poslanecké sněmovně, schválili tu změnu toho nouzového zákona. Takže můžou nově omezovat lidi a policajti, prostě můžou uzavírat podniky a tady to všechno. K tomu ještě chystám taky článek potom na víkend, to je něco neuvěřitelného. Je to s největší pravděpodobností v rozporu s Ústavou České republiky. Proti hlasovala SPD, proti hlasovala ODS a někteří další ještě poslanci, ale hnutí ANO, ČSSD a KSČM byli pro. Nechápu, jak KSČM mohla být pro. Oni se chtějí úplně totálně znemožnit, aby byli úplně nevolitelní. Nedovedu si to představit, neumím si to vysvětlit prostě, ale to hlasování zkrátka jenom ukázalo, že oni tohleto mají připravené a chtějí prostě, aby ten model fungoval a pokračoval dál a dál. A právě tam dali tu klauzuli, že vlastně 2 miliony korun pokuta. No dobře, tak ať udělají teda Daniel Landa, ať udělá koncert pro, já nevím, 10 000 lidí a že jo, dá tam nějakou tu vstupenku za, já nevím, za kolik tam může být, že jo, vstupenka. Já nevím, za 200 korun, nebo za kolik může být. No zkrátka jinými slovy, aby to bylo vlastně pokrytý vlastně de facto nějakým, řekněme, jako pokutovým systémem, kdyby vlastně oni chtěli jako nějak pokutovat, ale nevím, jak je možné prostě lidem zakazovat prostě z nějakého důvodu prostě shromažďování, když v tom zákoně je vlastně uvedeno, že tato opatření se vlastně schvalují na základě zjištěného SARS-CoV-2. Jenže zjištěný SARS-CoV-2 jako je těžko zjistitelný, protože není dosud izolovaný. Nebyl laboratorně dosud izolován. To znamená, to má spoustu problémů. Je tam spousta prostě jakoby systémů, které jsou úplně jakoby rozpojené a nejsou, nedávají prostě smysl. Ale z toho pohledu nebo z těch výroků Dana Landy a Janka Ledeckého prostě mi to připadá, že oni se prostě nechali zaprodat. Nevím, jako, jak se na to díváš ty, Vítku, jestli prostě se nechali zaprodat, anebo už je to dopředu nějaká součást plánu. Jak se ty na to díváš? Tak vzhledem k tomu, že tam figuruje Jaroslav Flegr, tak si myslím, že ta hypotéza o tom zaprodání se, prostě oni chtěli soukromý biznis, to, co by měla dělat vláda oficiálně, jaksi pod státní taktovkou, pod taktovkou státu, tak oni chtěli jaksi být těmi pioníry, těmi průkopníci na soukromý biznis v rámci těch PCR testů. A to měl dělat stát oficiální formou, takže v podstatě je to suplování to, co by měl normálně dělat stát a pokud by jim to vyšlo a stát by viděl, že to funguje, no tak samozřejmě by tam naběhly další a další. Asi tak by to bylo. Jako protože já se ptám kvůli tomu, že je to prostě velký zklamání pro mnoho fanoušků Dana Landy. Jo, to je obrovský, to máme prostě obrovskou odezvu i v redakci, prostě lidé píšou, že tam píše prostě slečna, že jo, jsem věřila Danovi a tak krásné písničky a ta ukolébovka, tak krásná písnička, on teď udělá tohleto, co si mám o tom myslet a komu dneska můžeme věřit. Prostě to, co oni provedli, to je prostě normální, to je něco neuvěřitelného. Tak to je něco podobného, možná jako když jsme všichni byli rádi Cimrmana. Protože oni, to je důvěra lidí.
To je důvěra lidí, to je něco neuvěřitelného. Já se vůbec ani nebudu vracet k tomu, na co jsem byl upozorněn, no to je něco neuvěřitelného. No jestliže začneme tady na alternativě vyzývat lidi, aby nosili roušky, no tak to jsme úplně jak na dvorku, kde startují motorku. Chápete? No dostali jsme upozornění, že na jednom nejmenovaném rádiu už tohleto jede, že už to zaznělo, lidi noste roušky, protože to nějak jako pomáhá. A potom si poslechnete Dana Landu vyzývá k PCR testům, no to jsme na alternativě úplně jako blbej. Nebo se něco stalo s lidma? Lidi byli najednou přeprogramovaný? No, já jsem četl článek, že prý COVID snižuje inteligenci. To možná si četl, Vítku, to je ten článek, že možná, že to působí, možná, že ten virus, možná, že taky všichni prostě zblbneme a že prostě snižuje inteligenci, ale že takhle, až takhle a tak rychle tomu nevěřím. To znamená, bude to teda v těch lidech, že jsou ochotní se prodat, jo, což jako v zoufalých situacích dělají lidé zoufalé věci, jsou jako to je sice pravda, ale že by Dan Landa, úspěšný hudebník, který prodává desky úplně bez problémů, že by měl takovou finanční nouzi, že by musel dělat tohle, tomu se mi nechce věřit. Co to má znamenat? Takže já jako se na to dívám naprosto takovým způsobem, že vy se na to musíte jako podívat způsobem, že hold bohužel tedy hudebníci jak se poplatní režimu, že to znamená jdou na ruku režimu, dokonce mu doporučují hleď vládo země má. Tu jest nový PCR test pro lid náš vezdejší. Tu máš. Podívej se. Pozvi lid svůj k testování zde. Na tomto prostoru. To znamená, on se může převtělit do kněze a s nějakým tím étosem v liturgické rovině potom svým fanouškům vysvětlovat, že když chtějí slyšet jeho slovo boží, musí si tyčku pomazanou do krku svého zasunouti. Neb tak je dáno a navěky bude. Amen. Chápete? Takový chucpe. Ale víte, ano, lidi se odkopávají. Ano, rok 2020, rok dvou zmyjí, ještě neskončil, lidé se odkopávají. To znamená, jeden majitel jednoho nejmenovaného radia vyzývá k nošení roušek, rok ještě neskončil, zpěvák, který se zaštiťuje vlastenectvím a dělá banické manifesty, vyzývá k zavedení pravidelného testování před koncerty. Ministr zdravotnictví dostává ochranku. Na Slovensku ministr premiér vlády dostává pancéřové auto a všichni se tváří, že směřujeme k čemu? K lepším zítřkům? Ne, jinam. Do míst, kde se nikdy nesvítí. Slušně řečeno. Tak. Takže já bych tady takhle ukončil, protože opravdu já si to ještě poslechnu, já jsem to neslyšel, to druhé video, ale opravdu tohleto je prostě potom krize, protože lidé ztrácí důvěru. Chápete? Vy těm lidem věříte tohleto a oni potom vyjedou prostě tyhle ty s odpuštěním a tak dále. Takže tak. Opravdu jako strašně mrzí a půjdeme na další téma. Jasně, máme ještě dvě témata, tak bychom to stihli. Já bych jenom k tomu snižování inteligence dodal, že v podstatě COVID je jakýsi filtrační mechanismus. Prvním filtračním mechanismem byla migrační krize od roku 2015, tam se spoustu lidí odkopalo víceméně a druhým filtračním mechanismem je COVID a ten v podstatě rozdává karty. Je to takové síto, kterým projde opravdu, to profiltruje opravdu protisystémovost všech. Další poznámka, mám tady Landa, šéf
ševče, držte svého kopita. Tím jsem chtěl jenom naznačit, že pokud zpěvák má zpívat, skládat písničky, nahrávat desky, natáčet desky, dělat koncerty, nemá se míchat do politiky, protože potom to dopadá opravdu katastrofálně. To je druhá poznámka. A potom tady mám poznámku Smoljak, Svěrák, Radar. Jsem si tady udělal, to je taková paralela v roce 2007-2009, kdy tady byla EMI Communications, že Tomáš Klvaňa, americký radar v prdech, ta kauza, aféra veliká, a všichni jsme milovali Cimrmana, já mám rád doteď. A viděli jsme, jak se Zdeněk Svěrák a pan Smoljak postavili tvrdě za ten americký radar. Byla taková opravdu pád držkou na hlínu, co jsme viděli v podstatě, jakým způsobem oni se agitovali a angažovali propagandisticky v tom americkém radaru v Brdech, který tady měl být původně ještě George Bush mladší, jak tady byl ještě v České republice s Condoleezou Riceovou, tuším, a tak dále, tak to v podstatě spousta lidem otevřelo oči v rámci angažovanosti těch umělců. Ale pojďme na další téma rychle. Vakcína společnosti Pfizer způsobila již u dvou lidí ve Velké Británii i hned po vpíchnutí prudký anafylaktický šok a americká FDA odhalila, že během zkoušek vakcíny Pfizer došlo u 4 dobrovolníků k ochrnutí obličeje, jaké se projevuje při mozkové mrtvici. Víme, 90-letá Maggie, ta dáma byla propagandisticky zase stvárněna Velké Británii, že si nechala píchnout vakcínu, už chybilo jenom, měla na klíně kotě, aby to bylo dostatečně jaksi propagandistické. Královna Alžběta II. Si prý také nechala vpíchnout vakcínu, no to určitě, to nějakým způsobem nasníle před těma kamerama. Už je tedy jasné, proč se Andrej Babiš a i Igor Matovič sami do očkování hrnou. Český ministr zdravotnictví, jak si říkal, už dokonce dostal od Hamáčka pro jistotu ozbrojenou ochranku. Proč? Protože vědí, co se chystá na lidi a že se to lidem opravdu líbit nebude. Slovenský premiér dostal pancéřové auto, možná pancéřovou pěst. Politici opravdu mají strach. Začínají mít stažený zadek. Vědí proč. Jak jsme říkali předtím, rozdávají se karty a ti, kteří tlačí na pilu, ti, kteří tlačí do lidí testování nebo později očkování, s těmi se tvrdě zatočí, s těmi se tvrdě skoncuje. Oni vědí, proč se mají chránit. A to je případ například Jiřího Kobzy a dalších lidí z SPD, to je případ i dalších politiků, kteří to tlačí do lidí a kteří opravdu vědí, o čem se hraje. Buď dostali strach o svoje koryto, prostě musí to doklepat do konce. VK, ohledně toho Pfizeru, to jsou velmi znepokojící informace, možná něco podobného bude s Modernou i AstraZenecou a dalšími, až se vynoří další informace ohledně očkování, že vakcín. To má velkou souvislost s tím posledním článkem, co vyšel teď večer. Ano, ano. Ten AIDS, HIV, no. Úplně jako dohromady, protože to je velmi zásadní a klíčové, to má přímou souvislost. Australská společnost, tedy, nebo takto, v Austrálii, tedy univerzita státu Queensland a společnost, farmaceutická společnost CSL, nebo CSL, vyráběli a snažili se vyvinout domácí australskou vakcínu. No a používali k tomu referenční vzorky na koronavirus, které získali z nějakého zdroje, no a z největší pravděpodobnosti dostali takzvané čínské referenční vzorky. To je taková specialita nebo zásadní věc. Když vyvíjíte a vakcínu, tak v podstatě k tomu objednáváte a používáte referenční vzorky, ze kterých potom se vyvíjejí samotné vakcíny. Znamená, dostanete aktivní virus, ten zneaktivujete. Jenom pro informaci, to vlastně se vyrábí v laboratořích genovou manipulací, kdy se jednotlivé viry přestříhnou, zkrátí se, tím se vlastně znefunkční schopnost jejich množení, ale zůstane tam takzvaný proteinový marker, to znamená de facto ty paličky, který, nebo takové ta tykadla, která jsou vlastně na povrchu toho viru, tak de facto při vlastně vytvoření té modifikované RNA, která vlastně je uvnitř, tak se nedokážou množit. Jo? To znamená, ta vakcína při aplikování způsobí to, že ten virus sice dostanete do těla, ale nedokáže se množit a vytvořit nemoc. No, ale co se stalo? Oni zjistili, že když tohle to vlastně těm dobrovolníkům v Austrálii vlastně vpíchnou,
tak ta vakcína skutečně začne vyrábět antigeny proti koronaviru, to je všechno v pořádku, jenže ta vakcína začne vyrábět i antigeny proti viru HIV, který způsobuje nemoc AIDS. No a obrovský skandál. Ty lidi potom v šoku začali panikařit, takže Austrálie oznámila, že ukončuje vývoj této vakcíny a poohlédne se po vakcíně od jiné firmy, zřejmě Pfizer nebo AstraZeneca nebo Moderna, to znamená, že přestane vyvíjet vlastní vakcínu vlastními náklady, vlastní silou. No a já, když jsem si to přečetl, tak jsem se musel začít smát, protože my jsme přesně o tomto v dubnu na Aeronetu psali. Přesně v dubnu. Tehdy vlastně na Alternativu a vlastně i do některých mainstreamových médií pronikla informace, že držitel Nobelovy ceny za medicínu doktor Luc Montagnier uvedl, že vlastně při průzkumu těch kmenů toho čínského koronaviru, to znamená těch čínských vlastně zdrojových kmenů, tak zjistil, že se uvnitř těch virů, tedy v té RNA šroubovici, nacházejí sekvence, které jsou naprosto identické, totožné a vpravené dovnitř RNA, to znamená do toho genetického podpisu, z viru HIV. A oznámil to už v dubnu, v polovině dubna, měli jsme o tom článek. Já tenkrát, když jsem ho napsal, ten článek, tak hned se objevily různé cemperizační procesy a hned vyvracení a dokonce i na české televizi něco, že zase dezinformace a tak dále. Podívejte se, a uběhne půl roku a ono je to potvrzeno přímo australskou vládou. Takže znovu, co to znamená? Jaký je rozdíl mezi konspirací a realitou? No, zhruba půl roku. To je celý. Chápete? A přesně tohle to je problém, nebo to je hlavní rozdíl mezi mainstreamem a alternativou. My totiž můžeme psát o věcech tak, jak jsou. My můžeme klidně rok dopředu psát to, co je ještě nežádoucí, nebo to, co je popírané, to, co není de facto přijímané. No a za půl roku o tom píšou mainstreamová média se zpožděním půl roku. Chápete? To je rozdíl mezi takzvanou v uvozovkách konspirací a realitou. Půl roku. A přístup de facto ke zpracovávání informací je vlastně tím klíčovým. To znamená, snaha umlčování alternativních zdrojů je vlastně přímo úměrný objemu čtenářů, které ztrácí mainstream. To znamená, čím více mainstream se snaží de facto takzvaně suspenzovat a provádět supresy skutečných a pravdivých zpráv, to znamená bez obalování. Bez obalování, bez vysvětlování, znamená ty informace tak, jak jdou, i tak, jak přijdou, tak tím více mainstream ztrácí své čtenáře, své posluchače, své diváky, pokud se jedná o televize a tak dále. To znamená, že vy de facto máte vakcínu nějakou a oni vám ji vpíchnou. A když vy potom, já nevím, po několika dnech se jdete testovat, tak oni ano, zjistí vám, že máte tedy vytvořené antigeny, že tedy máte imunitu vytvořenou, ale kromě toho vám zjistí, že milý pane nebo milá paní, my jsme vám detekovali, že máte virus HIV. Dovedete si to představit? Ten šok? To je něco neuvěřitelného. A podívejte se na média, na jejich reakci dneska, když ta informace vyšla o tady té situaci v Austrálii. Že ti lidé, že pouze si vytvořili antigeny, že nejsou nemocní, protože ten virus se nedokáže samozřejmě množit, to je pravda, ale nikde nenajdete vysvětlení ani v jednom z českých médií dnes, ani jedno jediné vysvětlení, jak je to možné. Pouze u nás, na Aeronetu. Nikde jinde to není dovoleno, aby to bylo vysvětleno. To znamená, vy máte stanovisko už od dubna, od držitele Nobelovy ceny za medicínu, doktora Luca Montagniera, který jasně vysvětloval, proč
nebo co se nachází uvnitř koronaviru. Sekvence v RNA, které tam byly uměle vpraveny z viru HIV, který patří mimochodem do rodiny, která je příbuzná k rodině koronaviru. HIV virus patří do rodiny lentaviru. To znamená, že někdo vzal virus HIV, vzal z něho určitou sekvenci a vložil dovnitř sekvence koronaviru, SARS, dovnitř. A to je genetická manipulace, která v přírodě nemůže proběhnout. Protože v přírodě probíhají systémy takzvané přirozené mutace, která probíhá chaotickým a náhodným přesměrováváním a přehazováním jednotlivých genových písmen v RNA. Jednotlivých písmen, náhodné přehazování. Nemůže v přírodě vzniknout situace, že ta písmena se přehodí tak, že přímo okopírují sekvenci jiného existujícího viru, HIV. Přesně v tom místě, které rozhoduje o množení toho viru, v té zaváděcí sekvenci. To je vyloučené. To vysvětluje, to neříkám já, to vysvětluje v tom článku držitel Nobelovy ceny za medicínu, virolog, doktor Montinier. Takže, chápete, a on na toto upozorňoval už v dubnu. My jsme o tom psali. Ti dobytkové z mainstreamu se opovažovali to ještě navíc nazývat dezinformací. Chápete? Vy máte držitele Nobelovy ceny, my o tom přineseme článek a oni napíšou, že to je dezinformace. Co si o tom máte myslet? No tak od koho jiného bychom měli zdrojovat sakra práce informace? Od koho jiného? Kdo je povolanější než věhlasný virolog, biolog, držitel Nobelovy ceny? No tak mohli bychom ještě třeba citovat od Pána Boha nebo ještě od někoho vyššího, ale chápete, mělo by to význam? Nemělo. Protože oni řeknou, vy jste dezinformační. Jako jsme dostali teď upozornění od jednoho z našich čtenářů, že chodí na nás přes vyhledávač Seznam a udělali tam prý v Seznamu nějakou změnu. Když tak si to ověřte, já tam nechodím. A že když jako dáte jako vyhledávat nás jako Aeronet, jako článek nebo články jako takhle přes vyhledávač Seznamu, takže tam je upozornění, že pozor, dezinformační portál, že tohle to je tam vypsáno a Ústav nezávislé žurnalistiky, že na to upozorňuje. Chápete? Takže ano, napíšete korektní článek, ozdrojujete ho, odkážete na držitele Nobelovy ceny a oni provedou cemperizaci a označí vás za dezinformační. Potom uběhne půl rok a oficiálně to oznámí Austrálie, potvrdí to. A myslíte si, že přijde nějaká omluva nám od mainstreamu? Ne. Přijde velký kulový. A tohleto je samozřejmě informační válka. Oni ztrácí podporu, ztrácí čtenáře, logické. Nejde ani o to, že neinformují v takovém předstihu jako alternativa. O to nejde. Jim jde o to, že ztrácí důvěru čtenáře, diváků, posluchačů. To je ten hlavní důvod. A proto se hledají cesty, jak umlčovat alternativní média, různě nálepkovat, různě snižovat jejich dosažitelnost v různých vyhledávačích, varovat před klikáním na ty linky, aby to lidi nečetli, aby tam nechodili. A oni si myslí, že jako že když tam dají nějakou vlaječku, že pozor, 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 tohleto jako je neověřený, jako že lidi to číst nebudou, protože jako si řeknou, aha, Ústav nezávislé žurnalistiky, to nedoporučuje, to, já tam chodit nebudu. Ne. To je právě vizitka dobré práce. Ale když to máte, tak se zvyšuje návštěvnost, protože lidi o tom ví, aha, to je dobrý, tak tam já půjdu, tam já jdu číst. Jo?
Takže nemusíte se rozčilovat, když potom si zjistíte, že máte třeba nebo provozujete nějaký webový portál a dostanete se na tady ten seznam černou listinu, tak vám to ještě pomůže, ještě vám to zvedne trafik, provoz a tak dále a tak dále. Mě jenom informoval administrátor, že se nám od té změny, oni ji zavedli asi před 2 týdny asi, a administrátor mi píše, že se nám zvedl z domény seznam trafik 817%. To je bílý. V tom seznamu to není možný prostě. Co? Oni nechápou, jak funguje reklama. Oni nechápou, že negativní reklama někdy funguje lépe než pozitivní reklama. No ale to, chápete, to byste museli do nich mlátit a slyšeli byste jenom dunění jako dutých sudů. Já myslím, že v téhleté situaci jenom vidíte, že oni chtějí očkování, oni ví, proč do toho nechtějí sami jít. Mluvíme o Andreji Babišovi, který tam našel si tu výmluvu, že v dětství měl nějaké nebalé zkušenosti s výsledkem očkování. Kapitán Matelko, že radši přenechá, jako kapitán jako poslední se nechá očkovat. Ano, oni vědí moc dobře. Oni totiž čekají, jaké budou negativní reakce, kolik bude lidí poškozených, postižených, jestliže vám ochrne obličej. To je něco neuvěřitelného. Kde potom si vymůžete náhradu? No, že je to prý jenom dočasné. U té vakcíny Pfizer. Jenom dočasné. No dobře, a dočasné, jako třeba u té vakcíny Merck ve Spojených státech na očkování proti chřipce, tam zase byl problém s ochrnutím končetin. Většinou levé nohy, levé, někdy pravá, většinou levé nohy. Ochrnutí. A jednalo se o incidenty, které trvaly 2 dny a odezněly u většiny případů. Obvykle tam napsali. Obvykle. No, u některých ne. U některých trvalý následek. Ochrnutá noha. Po vakcíně. Na chřipku. A to ty vakcíny jsou docela jako otestované. Jako za posledních 20 nebo 30 let. Chápete? Co vyleze z těchto vakcín? To znamená, oni dělali zkušební na dobrovolnících testování ve Pfizeru a FDA oznámila, že u čtyřech lidí vlastně tady to, tenhle ten proces vlastně nastal tady s tím ochrnutím, ale to samé ve Velké Británii, to znamená alergické reakce, anafylaktický šok, to znamená prudká reakce organismu prostě na přítomnost vlastně látky, takže jako pryč od toho, pryč. A to jsou jenom jako první vlaštovky, prosím vás. První vlaštovičky, které prostě přiletěly a už ve Spojených státech 6 lidí na tu vakcínu Pfizer zemřelo. Je ta informace, že už 6 lidí zemřelo. Takže to začíná pěkně. To jsou čísla neuvěřitelná. No. A uběhne jeden jediný den, to bylo včera informace o tom Pfizeru, no a dneska informace z Austrálie, že když si aplikujete australskou vakcínu, tak vám organismus začne vyrábět antigeny proti viru HIV, který detekoval v dané vakcíně. To je něco neuvěřitelného, chápete? Jako, teď můžete věřit tomu, že zkrátka je to jenom vakcína, že všechny ty sekvence jsou deaktivované, to znamená, že tam že nebudou mít žádné poškození nebo postižení do budoucna, jenom prostě budou mít ty antigeny vytvořené jako imunitní odezvy a nic jiného mít nebudou, tak jako doufejme, ale chápete? Dá se toto označit za, řekněme, tady tu medicínu, za etickou medicínu? Je to možné označit za etickou medicínu, jestliže farmaceutická společnost zkouší na dobrovolnící vakcínu, která jim zanese sekvenci HIV do organismu? Do prkínka práce, kde to jsme? Chápete? Nemáte přitom ani možnost potom tu firmu žalovat, protože toho testování se ti dobrovolníci zúčastňují s
podepsaným papírem, že když se jim něco stane, že nebudou žalovat farmaceutickou společnost, mají za to zaplaceno samozřejmě a tak dále a tak dále a tak dále, ale tohle to nemá nic s etickou medicínou společného. To je tvrdé, to je tvrdý brutál, jak testování laboratorních myší, doslova. Takže já bych tady to rozhodně nebral na lehkou váhu a jenom bych vlastně jenom zdůraznil, že jakýkoliv politik, který nutí, doporučuje, propaguje, takzvaně tlačí lidi do očkování jakýmkoliv způsobem, tak vždycky na to reagujte jedním jediným slovem. Až ty nebo vy jako politik se necháte v televizi v přímém přenosu očkovat tou vakcínou, tak teprve potom já to zvážím. Pokud máte takovou důvěru, tak běž příkladem. A ne, že ty se naočkuješ sám. Když teda teď zabrousíme ještě na Slovensko, že tam zase se probíhají tady ty systémy, tak kdyby někdo řekl Igoru Matovičovi, udělej televizní vystoupení, nech se očkovat ty, tvoje manželka a tvoje dvě děti. Na televizní obrazovce. Nechte se celá rodina očkovat. Nejenom ty, protože ty, že jo, tak je spousta lidí, kteří klidně se obětují, že jo, ale naočkuj i svoji manželku a naočkuj i svoje dvě děti. A potom se uvidí. Lidi, jo, takhle vyzkoušet politiky, jestli do toho půjdou. Takže znovu, jak říkám, pokud nás prostě poslouchají, že jo, je na Slovensku, tak prostě můžou zkusit lecos, jako jo, nějaká výzva, že jo, na Facebooku, na Twitteru nějaká akce, že jo, celá Matelková rodina, ať jde příkladem, že jo, takhle prostě trošku to rozjet, jo. No ano, tak samozřejmě, pokud tomu věří, a to není proti ničemu, pokud tomu věří premiér i s celou rodinou, tak ať se nechají v přímém přenosu testovat. Jejich děti, včetně jejich dětí samozřejmě. Tak, myslím, že já jsem mám ještě další téma. V životě bych to jako neudělal. Nevím, jestli někdo by prostě nechal nevyzkoušenou, neotestovanou vakcínu píchat do svých příbuzných, rodinných příslušníků. Já myslím, že to je jasné. Takže takto, no. Fajn. Půjdeme ještě, máme pár minut dokonce, půjdeš na poslední téma. Já jenom připomenu, že oni dokonce mrší v rámci té reklamy, negativní reklamy, jo, tak oni dokonce mrší i překlady na Twitteru Donalda Trumpa, protože slovo rigid, psáno R-I-G-G-E-T, rigid, jako zmanipulované volby, on psal totiž the election was rigid. Volby byly zmanipulované. Oni to dokonce v tom překladaši v rámci Twitteru přeložili jako správné do češtiny, jste manipulované. To jsou taková prasata, oni v podstatě zmanipulují, a to už si všimlo hodně lidí, oni manipulují, mrší i překlady do češtiny a i do jiných jazyků těch výrazů anglických. Rigid, to slovo, které tam on psal, jo, na tom Twitteru, tak to je jenom dodatek k té negativní reklamě. Ale pojďme na to poslední téma, jenom v krátkosti. George Soros jmenoval prezidentem Open Society Foundations Lorda Marka Meloka Browna, dosavadního šéfa SGO Corporation Limited, která vlastní firmu Smartmatic a její software na falšování voleb. Podle pozorovatelů se jedná o odměnu a povýšení britského lorda za úspěšné zmanipulování amerických prezidentských voleb ve prospěch Joea Bidena. Lord Brown bude mít za úkol lobovat v Evropské unii za elektronizaci voleb. V Česku nastal výpadek v systému PES a po jeho opětovném nahození najednou vyskočila reprodukční situace opět na stupeň 4 a vláda už zase omezuje občany. To jsou ty známé lochnesky, že VK? Ano, ano, přesně tak. Tohle to jenom já opravdu, co se týče vlastně těch jednotlivých statistik, tak oni musí ty statistiky vyrábět. Oni je vyrábí, protože co se stane? Oni, když to nechají přirozenou cestu, k čemu začne docházet? No, začne docházet k tomu, k čemu začalo docházet koncem května v České republice. Začne to klesat.
začne to klesat, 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 klesat a klesá to tak dlouho, dokud to neklesne úplně tak, že to úplně zmizí. Chápete? Jenže co se stalo? Oni de facto mají nějaký úkol, oni mají plán a tím plánem je celoplošné očkování. Problém je v jedné věci. Nemůžete donutit a přinutit a vystrašit lidi k očkování, když mezi tím, než ta vakcína přijde, tak ten virus úplně zmizí. To znamená, to by nedávalo prostě onen kýžený efekt. Takže ta koronavirová krize, dámy a pánové, se musí uměle statisticky udržovat za pomoci mainstreamových médií. Každý den, každou půl hodinu, pořady, reportáže, grafy. Vy jdete na graf, podíváte se na statistiku úmrtí. Celou dobu od začátku roku 2020 statistika, grafy úmrtí v České republice kopírují plus minus nějakými drobnými odchylkami, kopírují průběh úmrtí v minulých předchozích letech. Až teprve do nedávné doby, měli jsme o tom článek, kdy Andrej Babiš v ten den, to byl minulý čtvrtek, před dvěma týdny to bylo, si nespomínám, tak před dvěma týdny, tak on vyhlásil plán na celoplošné testování od 20. prosince. A v ten samý den, o několik hodin dříve, ráno, Andrej Babiš to oznámil dopoledne, tak ráno někdo přepsal statistiky úmrtí za posledních několik týdnů tento rok. To znamená, z těch grafů, které původně kopírovali a měli kopírovací průběh, tak v den, kdy Babiš oznamoval celoplošná testování, tak o několik hodin dříve na webu Českého statistického úřadu někdo přepsal grafy za poslední několik týdnů a úplně změnil průběh. Vysoký raketový nárůst úmrtnosti. Chápete? Takhle se to dělá. Takhle se udržuje hysterie. No a co udělali? No udělali jednu věc. Zavedli systém PES. A díky tomu, že ten graf jde nahoru, tak včera v poslanecké sněmovny zavedli drakonický zákon, který umožňuje policii v podstatě zamezovat lidem v nakládání s majetkem, obsazovat majetek. Já k tomu chystám článek, je to neuvěřitelné, co prošlo. Ten zákon je protiústavní. Ta úprava, on to není zákon, je to novela, je to novela toho zákona, je to protiústavní. A já věřím, že ODS, věřím, že SPD a některé další strany, že podají stížnost k ústavnímu soudu a tato novela bude zrušena. Jde tam totiž o to, že oni zrušili podmínku nouzového stavu, dámy a pánové, to si musíme teď říct. V té novele včera oni zrušili podmínku nouzového stavu a zavedli tam, že vláda a ministerstvo zdravotnictví přenesli pravomoc na ministerstvo zdravotnictví, může vyhlašovat tato omezení na občanských a majetkových vlastnických právech, když tedy v souvislosti s pandemií nebo s epidemií SARS-CoV-2 bude usouzeno, že je potřeba přijmout omezení k omezení vlastnictví svobody, vlastnictví osob, pohybu osob a nakládání s majetkem. A není tam za to žádná ani stanovená finanční kompenzace, když na základě této novely je zabráněno podnikateli v podnikání. V jeho činnosti. To je opět protiústavní. Protože oni si to tak udělali, že mohou pod záminkou prostě koronaviru říct, že zastavujeme a vy nesmíte podnikat. Chápete? Tohleto se dostává vlastně do styku nebo řekněme do rozporu s občanskými právy a s lidskými právy, garantovanými tedy minimálně v mezinárodních smlouvách. Chápete? Takže hospodští
provozovatelé různých systémů hromadných, že jako jsou kina, divadla, různé vlastně tady ty velké kluby a plavecké bazény a tak dále, tak dále. Tohle to všechno v podstatě je jakoby zakázané, to znamená během situace, kdy oni se rozhodnou, tak oni to dají ministru zdravotnictví, ona rozhodne a on za pomoci policie v podstatě v rámci jakoby zmocňovacího zákona může omezovat vlastnická práva a i svobodu pohybu osob. Tohle to uzákonili v rámci novely včera v poslanecké sněmovně v českém Knesetu. Takže já věřím a doufám, že dojde vlastně k podání ústavní stížnosti a dojde ke zrušení této novely. Pokud ne, no tak to teda je v koncích potom. Protože potom ministr zdravotnictví se stává mocnějším než premiér České republiky. Protože premiér tu pravomoc nemá. Ale ministrovi zdravotnictví svěřili de facto pravomoc nad policií a armádou na vynucování epidemických opatření vyplývajících z novely včera přijatého zákona. V demokratické zemi něco nevídaného. Prošlo jim to. A že proto hlasovala KSČM, to je likvidační. To je konec. Naprostý konec. Takže já na to chystám ještě článek, já to tam rozeberu, rozepíšu na víkendu. Je to zásadní, klíčová událost, která opravdu jenom potvrzuje, že v české kotlině nad Mahrálem probíhají procesy, které vedou opravdu k vytváření diktatury, despocie. Začali s tou demokracií dělat takové věci, že už ji ani nepoznáváte, že už je tak skřivená, tak pokroucená, tak nosatá, tak neskutečně páchnoucí česneky všemi dalšími ingrediencemi, které se ani nedají pojmenovat. Takže já bych tady to vlastně ukončil, máme 21.02, dali bychom si nějakou přestávku, nějakých 7-8 minut a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Určitě VK se potřebuje odpočinout, já jsem spokojený všichni, protože jsme stihli všechny 4 témata, takže na všechno v pořádku. Zahrajeme si teda písničku, já si jdu dobrat nějakou mandarinku nebo něco si tady vezmu z Afriky, globalizace ať žije. No a potom se podíváme na vaše telefonické dotazy, milí posluchači, budeme rádi, když nám budete telefonovat a znášet vaše otázky, prosíme. Buďte stručnější, nebo snažte se, pokuste se být stručnější a vy, co zavoláte jednou, tak už prosím po druhé nevolejte a nechme místo i dalším, kteří se chtějí dovolat, protože je vždycky smršť a hodně lidí a potom nám v e-mailech vyčítáte, že jste se nemohli dovolat, protože se tam někteří dovolávali dvakrát, tak prosíme, buďme opravdu ohleduplní a zkusme dávat prostor i další lidem. Takže posloucháte Svobodný vysílač, dnešním hostem je šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, pan VK. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a Petr Václav ze studia Midgard bude mít pod taktovkou i další 3. hodinu v rámci telefonických dotazů. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak jsme si dohráli a já otvírám telefonní linku. Můžete volat své dotazy do studia Midgard na telefonní číslo 774-139-044. Opakuji jenom to a připomínám, co říkal už Vítek. Volejte jednou, položte stručně rychle svůj dotaz, ať se na vás co nejvíc dostane, ať co nejvíc z vás může ten dotaz položit. Otevřená telefonní linka, vaše dotazy stručně, rychle, volejte jenom jednou, připomínám a pojďme na to. Dobrý večer, Petr Václav, vítám vás ve vysílání, jste přímo ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, zdravím pana VK, velice srdečně, chtěla bych velmi poděkovat za váš pořad a pokládám otázku, tedy už se trošku nadechnu. Prosím vás pěkně, pane VK, zdali víte o takové iniciativě, co je to s tím, o čem jste hovořil, o takzvaných andělských hlídkách. Je to občanská iniciativa pro propagaci COVID-19, respektive pro propagaci té vakcíny,
Ano, aby naši vládní činitelé se nechali ovakcinovat, dát si tu včeličku, v přímém přenosu a tak dále. Víte něco o takové iniciativě českého národa? Děkuji. Naschledanou. Možná, že by to mělo nějaký vliv na něco, jo? Že by prostě se jako propagovalo, aby politici jako ukázali, tak by do té televize jako vyzývání, že politiku. Pěšte do televize, běžte tam s rodinou, že jako na amerických velkých reality show, že přijde politik s celou širokou rodinou a teď tam prostě se všichni nechají prostě naočkovat. Jestli to bude fungovat takhle. Chápete? Vy to můžete vysledovat z těch reakcí politiků. Tuhle otázku položili Igoru Matovičovi a položili ji Andrej Babišovi. Dvěma tedy slovenským, nebo že jo, Andrej bývalým slovenským, nebo s československým původem. A oba dva v podstatě se z toho vykroutili. Pokud máte jenom trochu inteligence, tak máte okamžitě jasnou danou odpověď. Jak byste se měli zachovat k té vakcíně. Tím je to dané a nemusíte hledat žádné další indicie. Tím je to dané. Oni, oba dva, kdyby, oni vědí, to je důležité, oni vědí, kdyby měli důvěru, kdyby věděli, že to je bezpečné, řeknou bez problému, jdeme jako první, v první den s celou rodinou, jdeme se naočkovat bez problému, bez mrknutí oka. Místo toho Andrej Babiš, že měl prostě v dětství nějaký problémy a že tohleto jako se musí poradit se svým lékařem. Matovič na to, jako, že on nejdřív mají přednosti ostatní a on jako kapitán, že jako poslední se naočkuje. Chápete? Zase výmluva. Znovu výmluva. Takže máte jasnou indici od vlastních politiků. Tu indici nepřehlížejte, prosím vás. Oni vědí moc dobře, jak se mají správně vůči sobě a své rodině zachovat. Dokud to půjde, žádnou vakcínu za žádných okolností si nedávat. Kdyby měli důvěru, chovali by se jinak. Pokud je smrtnost těch vakcín zhruba 5%, myslím, že by to v rámci redukce sněmovny českého parlamentu obou komor přispělo velmi výrazným krokem. Pojďme k dalšímu posluchači, Petře. Fajn. Dobrý večer, jste se dočkala. Vítejte ve vysílání. Položte otázku, prosím. Dobrý večer, posluchačka z Arizony. Ďakujem pekne za vysielanie. Pozdravujem všetkých. Ja by som sa chcela spýtať pána Veka. Som mu poslala video, kde bol rozhovor medzi David Icom a Celeste Solum. Bolo to na 79 Days That News. A bolo to o tom, čo vlastne vakcíny obsahujú. A mimo to bolo to o tom, o čom je hydrogel a quantum dot. Neviem, či ste mali možnosť si to pozrieť a či sa k tomu môžete vyjadriť, lebo ten hydrogel vlastne môže byť prenesený do potravín a takisto aj do masiek a ľudia to vlastne môžu tú vakcínu vlastne vdychovať. Ďakujem pekne, do počutia. Áno. Přímo to konkrétne, ja ďakujem za dotaz. Přímo to konkrétní video jsem neviděl, ale tady o těch technologiích vím. Říká se tomu, pokud vím, ono to má speciální název, mikroočkování, myslím, mikroočkování. A používají se k tomu nanočástice jako nosná média pro vnesení aktivní látky do krevního řečiště. Dostanou se do něho vlastně skrze pokožku, skrze vlastně tkáň a tím vlastně je to jeden z, vlastně z nových technologií nebo z nových patentů zaregistrovaných ve Spojených státech. To je něco nového. Ano, to je něco nového a jestli tohleto se nějak rozšíří, tak nebudeme mít kontrolu nad očkováním, dámy a pánové. To je potom problém. Obrovský problém.
Protože oni to můžou dát do potravin, přesně jak paní řekla, můžou to dát na produkty, na které saháte, věci, které si dáváte na sebe, do oblečení, samozřejmě do roušek automaticky, do těch vnitřních částí té masky nebo té roušky. Tohleto opravdu jako... A problém samozřejmě, že oni tím něco sledují, to znamená, aby to bylo takzvaně, budou říkat, je to neinvazivní, nikdo vám nestrká špejly nepříjemně do nosohltanu. A řeknou, je to neinvazivní, jako řekli v tom videu Dalibora, ne Dalibora, ale Dana Landy a Janka Ledeckého, že ten PCR test je nové generace, je to nový test, kdy se nestrká špejle do nosohltanu, ale strká se jenom na zadní stranu jazyka, to znamená do krku, jakože to je minimálně invazivní a tak dále, a tak dále. To znamená, oni to vedou touto cestou, aby lidé, protože lidé se bojí jehel a bojí se špejlí strkaný hluboko do nosu, což je silně nepříjemné. Takže jehly a špejly v nose ne. Hledají jiné cesty, jak to lidem dát do potravin, do pití, do tabletek, do, já nevím, do obleč, jako cokoliv si berete na sebe, já nevím, do ponožek třeba, jo, tím napustí ponožky, udělají tam pěkné barvy na těch ponožkách, veselé, jo, barvy nějaké, aby to prostě chtěli děti na sebe si prostě nosit, že jo, bo spodní prádlo, tohleto. A potom nebudete mít na tím kontrolu. Chápete? Nebudete mít. A jestli to bude legální, no legalita je pouze tam, kde oni jako chtějí někde mít nějaké sankce proti někomu. Když něco chtějí, tak to vůbec udělají tak, aby to vůbec nebylo trestné. Co to uzákoní, ta mafie? Ta mafie si to uzákoní, je to legální. Nejenom mafie, farmaceutická politická, společnost. Myslím, farmaceutická mohli, politická mafie. Tak, by mohli ve Spojených státech a dokonce i v Evropské unii zákony, že nejsou žalovatelné za škody způsobené vakcínami, dámy a pánové. Nejsou zodpovědné, mají to v zákonech. Jak ve Spojených státech a Evropské unii. Mají indemnitu. To znamená nežalovatelnost. No, chápete? To jako by se řeklo, oni mají indemnitu na vraždění, můžou vraždit lidi a když zabijou lidi, nic se jim nestane, protože mají nežalovatelnost zajištěnou od zákonodárců Evropské unie a Spojených států v kongresu. To je síla. Chápete? Takže pozor, s legalitou a s něčím, že zákon něco zakazují nebo něco by potom stíhali, to je pouze pro gojím. Ale jakmile se to jedná tady těch farmaceutických společností, ty to mají ošetřené, aby nikdo se jich nemohl dotknout. Nikdo. Oni mohou klidně způsobit třeba tisíce úmrtí v daném regionu na vakcínu a nebo na léky nebo na něco, ale nemají to, mají to ošéfované v zákonech. Jsou nežalovatelné ty společnosti farmaceutické. Takže takhle je třeba se na to dívat. Tak máme dalšího posluchače, Petře. Halo. Ano, halo, podejte svůj dotaz, jste ve vysílání, dobrý večer. Jo, můžu. Dobře, prosím vás, jenom rychle, já volám z Prahy. Já mám informaci, je to od lidí, co dělají Suklu. Kde to je Suklo? Suklo je státní ústav pro kontrolu léčiv. No, tak tyhle ty lidi zjistili, že normálně to, co máte v těch vakcínách, to, co oni dávají do těch testovacích špejlí, to strkali den do nosu. Jo, abyste to věděli. A další věc, viděl jsem rozhovor s Markem Wollnerem a on tam jako dost útočil na Ironet a tady na ty a oni se ho ptali, proč jako útočí na tak bezvýznamný médium, jako je ten a on říkal, pozor, oni nejsou bezvýznamný médium, oni už pokrývají 25% mediálního trhu. Tak abyste to věděli, jo. A to řekl Marek Wollner, tohle to řekl v rozhovoru. Já už nevím, prosím vás. Ještě chvíličku, vydržte nám ještě na telefonu, VK ještě. Já bych se chtěl jenom zeptat, jaký to byl pořad, to by mě docela zajímalo. Česká televize vás, někdy, kdy, jaký vám to, den, ne, jaký ne, pořad, to byl nějaký rozhovor. Jako ty, co se vydávali za alternativu, jestli to byl ten...
co ten Xaver, nebo jak, já nevím, teďko opravdu já těch pořadů vidím hodně. Takže a jenom asi pro informaci, prosím vás, jestli si pamatujete z dřívějška, jak zlikvidovali, tu dělnickou stranu. Tak to lidi asi nezaregistrovali, já jsem tehda úplně náhodou jsem čet článek z Mladý fronty dnes a tam těsně předtím, než je zlikvidovali, jak na ně hodili, že mají tu něco společného s tím útokem na tu cikánskou rodinu, tak si představte, že oni měli průzkum veřejného mínění, tehda měly být volby a dělnická strana měla podle těch průzkumů přes 11%. Přes 11% měli preference a najednou prostě tohle a Topolánek okamžitě normálně na ně zaklek a okamžitě zlikvidovali. Oni teda měli připravený další alternativní názvy těch stran, ale už jim to bylo by platný. Takže to jsem jenom pro připomínku, že vy jste jako už teďko v hledáčku a jakákoliv záminka se jim prohodí k tomu, aby vás zlikvidovali. Jo? Takže 25% mediálního trhu. Pamatujte si to. To je hodně, tak, no. Poměrně. Děkujeme za telefonem. Mějte se hezky, díky. No tak já na to reaguji jenom tak, jako, že to má hodně velkou souvislost s tím, co jsi říkal o Vítku ty, no právě o panu Wollnerovi jako skvělém žurnalistovi, že to říkal pan Sever. Tak když to říká pan Wollner, no tak mu asi budeme věřit, no tak no, nebudeme komentovat. Ne, jako nevím, jak se na to prostě někdo dívá. Ano, dosah, jistě, samozřejmě, že dosah roste, ale jedna věc je de facto jako nějaký dosah a druhá věc je vlastně schopnost těch lidí s tou informací potom pracovat, nebo s tím vlastně, o čem píšeme a případně tady mluvíme potom v pátek, tak aby ti lidé, kteří nás poslouchají, kteří nás čtou, aby uměli s těmi informacemi pracovat potom okolo sebe. To je důležité. Tam já si nejsem jistý, jestli odvádíme dobrou práci, protože minimálně ta reakce nebo ta reaktivita takzvané mediální audience by měla být vyšší podle mého názoru, ale jak říkám, nemusí lejt jako z konve, stačí když krape. No. Takže asi tak. Stačí, když je veselo. Tak. Dobrá, máme dalšího. Dobrý večer, vítám vás ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, ďakujem. Poslucháč Roman z Bratislavy. Chcem pána Veka poprosiť, či by neokomentoval informácie zo sociálnych sietí z Peru, kde údajne nedávno bol odhalený obrovský korupčný podvod prezidenta aj celej vlády Peru, kde títo mali brať úplatky od nadnárodných korporácií za presadzovanie COVID agendy, respektíve tejto agendy VHO a OSN, tam teraz štátna peruánska televízia o tom prináša správy, nazývajú túto vládu aj prezidenta krysami a v podstate odhalujú informácie ako ekonomická likvidácia, obrovské zadlženie vďaka covidu, testovanie, očkovanie, depopulácia, naplné ústa, to tam proste ide štátnej televízii. Tak či je to nejaký signál, že globálčiky majú dosť práce s tým, čo sa deje v Amerike a utrhávajú sa im celé takéto krajiny, ako je Peru, alebo zaujímavá názor pána Veka. Ďakujem pekne. Chcem počúvať. No, ja ďakujem za rotos. V té Jižní Americe VK mají asi takovou mentalitu opravdu tu odbojnou. Ano, těch revolucí. To je naturel. To je naturel jednotlivých národů. Tam to není povolením, že by tam povolili procesy amerického úchopu. V Jižní Americe rozhodně žádný takový úchop jen tak nepovolí, ale to je jejich naturel, to je mentalita. Jo, mentalita národů, které se jako jsou nepoddajné. To je třeba opak třeba, já nevím, českého národa. Jo? To znamená přežít za každou cenu, za každé situace, podřídit se, adaptovat se, procesy adaptace, adaptability. Jo? To je definice vlastně českých národů. De facto v prostoru, v prostředí Evropy, Rakousko, Uhersko, že nacisticky, to potom svoboda chvilku, že
taková úzce vymezená, potom protektorát, potom komunismus, teď všeobjímající neoliberální kapitalismus, už pomalu končící a překlápějící se do nového modelu neomarxismu. Takže ano, takový ten národní naturel jako definuje do značné míry tu společnost a vychází z kulturních, historických a sociálních předpokladů. To jsou ty dlouhé procesy řízení, které se nedají nějak přešroubovat, přenastavit. Ty jsou totiž zakořeněné přímo v genetickém podpisu jednotlivých národů. Hluboko, hluboko uvnitř. Historicky i sociálně zakořeněné, zapuštěné. A proto v tom českém prostoru, když mluvíme tady znovu ještě jako jednou o té alternativě, o tom dosahu a jestli to je 25%, nebo je to 15%, nebo je to 10%, není ani problém s tím, s tou dostupností nebo dosažitelností, nebo tím dostupem, dosahem těchto médií, ale jakým způsobem dokážete ovlivnit toho koncového příjemce. To je to zásadní, to klíčové. Jestli on dokáže s těmi informacemi pracovat tak, aby dokázal změnit svůj vlastní život. Ne, vůbec tady nemluvíme o změnách procesů, třeba nevím, lokálního řízení, to znamená takzvaného vnějšího kruhu, to znamená kruhu životního prostoru, který obklopuje vlastně místní bydliště nebo místní prostor, kde člověk žije a kde se pohybuje. To ne. To znamená jako komunální úroveň, bychom mohli říct, vůbec ne. Jestli dokáže něco změnit, aspoň v tom vnitřním kruhu své rodiny. Protože když to dokáže, tak de facto my máme hotovo. Jakkoliv to může znít neuvěřitelně, ale ano, tak je to. Protože když ten člověk dokáže tu rodinu přivést na tady tu správnou cestu pro národní, tak de facto on zachránil už, řekněme, ten kmen, který je de facto v daném prostoru a ty větve, které z něho vyrostou, tak ovlivní další vedlejší stromy. To znamená, to je ten obraz vlastně toho stromu, toho sadu, toho stromu a těch plodů, které ten strom plodí. Jo, to znamená, ta další generace už je ovlivněná. No, asi není jako jednoduché jako vysvětlovat až úplně až do hloubky tyto procesy, ale vůbec nezáleží na tom, do jaké míry jsou někde nějaké dosahy. Jsou servery, které mají daleko větší dostupnost a dosah. A, já říkám, a co ty, které mají větší dosah, kolik oni ovlivňují rodin, lidí skutečně vevnitř? Nijak. Minimálně. Takže a tam nechceme být. Tam rozhodně nechceme být v té pozici. To znamená, nejde o ty objemy, ale jde především o to cílení a míření vlastně na ty konkrétní lidi, aby dokázali měnit procesy uvnitř své rodiny. A tím se změní i procesy řízení ve vnějším kruhu. V následujících vlastně iteracích a vlastně fázích rozvíjení společnosti v následujících letech. No ale to je na jiné téma, musíme pustit dalšího volajícího. Určitě, já jenom podotknu, že právě to je princip té alternativy, že my v podstatě uvažujeme v rámci nejenom marketingu, čtenosti, poslechovosti, dosahu a tak dále, ale nám jde právě o to, abychom ty lidi nutili k tomu přemýšlení a přehodnocování toho svého života a hodnotách, na základě kterých se potom rozhodují, koho třeba budou volit a jak budou ovlivňovat tu svou rodinu a to své prostředí. Když to tomu mainstreamu nebo lamestreamu stačí prostě jenom, když je čte hodně lidí a je potom nezajímá, co ti lidé budou dělat za hodinu, den, měsíc, potom přečtení článků a tak dále. Těm jde prostě prvořádově, prvoplánově pouze o čtenost a o nic jiného, nebo případně o poslechovost, aby z toho měli co nejvíc peněz na reklamách, marketing a tak dále. Prostě to je úplně přesně jiný princip uvažování nás jako skutečné alternativy. Ale dáme prostor dalšímu posluchači, Petře. Já jenom do toho malou vsuvku. Jo, jasně. Dostali jsme tady do redakce, zrovna vyjel jeden e-mail od paní Ivony, která napsala, že byla z neteří v Motole na PCR testu
a dělali vlastně jí výtěr, jak teda z nosohltanu, tak i z nosu, a během toho se jim tam pozvracela. No, to je kvůli tomu, že samozřejmě, když to už pejlí, zajedete hluboko při tom krčním výtěru dozadu, tak tam je dávící nerv. No, dávící reflex. Ten reflex, který vyvolává zvracení. Mm-hmm. A když se trepíte do toho nervu, okamžitě vyvoláte zvracení. A Dan Landa právě tady to propaguje, dámy a pánové. Neinvazivní test. Takže děkujeme paní Ivoně za tady tu asi nepříjemnou zkušenost, že nepříjemná jednoznačně, ale pouze jako ukazuje, co všechno jsou čeští umělci schopni propagovat. Takže děkujeme za tady to a to dalšímu volajícímu. Já bych jen doplnil, že to zvracení Daniel Landa vyvolal bez toho PCR testu. Tak, pojďme na dalšího posluchače. Petře Lufte, vítej ve vysílání, polož otázku. Petr Luft vás zdraví, dobrý večer. Zdravím protagonisty, všechny posluchače. Měl bych dvě věci. Jeden takový vyjádření dojmu, pocitu, a to je přesně to, co teďko bylo řečeno, jak paní Ilona. Mě bylo totiž silně do zvracení, když jsem si vyslech to video, nebo shlédl video pana Landy a toho zpěváčka našeho krásného, ledeckého, tak se mě chtělo zvracet. Jak tam rozšafným způsobem říkají, jak si nastavili vládě zrcadlo, že není schopná udělat pořádné testy, které nejsou nepříjemné a tak dále, takový keci, blbý keci. Kdyby šlo o nějakého šíbra, který se motá okolo kšeftů s testy nebo s vakcínami, tak bych řekl, no dobře, tak je to jeho obor, vydělal si v tom, ale když to vidím, co udělají do dneška, nebo do teďka, doufám, že jenom do teďka nejpopulárnější, jedny z nejpopulárnějších zpěváků, a tohle tomu se propůjčí v rámci toho, že jim jde jenom o kšeft. O nic jiného jim nejde. A dobrá, mimo jaký váš dotaz? Já tam budu mít druhý dotaz. Mimo to ještě jsem shlédl předtím na Reflexu s panem Strakatým z Landovskýho, kde byl hrozný hrdina, jak nefandí rouškám a takový a omezování a kdesi cosi. A na druhé straně se otočí o 180 stupňů. On si myslí asi, že ta morálka ve státě je už tak zničená, že si klidně tuto můžou dovolit. Tak to je tutomu. A pak mám dotaz, krátkej. Teď se blíží příští rok, sice je to ještě docela dlouho, je to skoro rok, parlamentní volby a teď se tady špekuluje, predikuje, kdo, jaká strana, kde si, co si. Já říkám jednu věc, teď přijdou volby pro lidi. Přijdou volby, když se začne vakcinovat. A pak bude ta pravá volba lidí, jestli se nechají nebo nenechají. Když se nenechá milion lidí, tak co s tím budou dělat? Ale to bude ta volba. Já se obávám, že na tohleto lidi ještě nejsou připraveni z hlediska toho, že by kladli ve velkém měřítku odpor. Jaký na to máte názor? To je všechno. Mějte se hezky, budu poslouchat. No, děkuju. Tak já na to mám názor takový, že se bude dívat, jak to bude jinde. To znamená, lidé se budou dívat tam, kde se bude očkovat, vakcinovat rychleji, zejména tady ve Spojených státech, a budou jednotlivá média, spíš jenom alternativní, přinášet informace o negativních projevech, to znamená, kolik lidí třeba zemře na ty nové vakcíny, jaké vedlejší účinky, jaká postižení se projevují, v jakých procentech u té vakcíny, a ty informace se potom rozšíří samozřejmě a ovlivní ochotu obyvatelstva nechat se očkovat v jednotlivých zemích. Obecně v těch ostatních, které budou očkovat pomalejším tempem. Nebo budou až třeba v druhé vlně těch vakcín a tak dále, to výrazně uvolní. Proto znovu odhad, oficiální odhad, mluvil o tom Primula, ještě minulý ministr zdravotnictví, že oni mají ty statistiky a že očekávají, že se nechá, že to není žádná sláva a že očekávají, že se nechá tak nějakým způsobem naočkovat zhruba 35% populace, když jako se zadaří. Jo, když se zadaří. 35%, a to není nic moc. Protože podobně se nechávají lidé očkovat na chřipku. Zhruba 35%.
a že víc to nebude. Protože on vysvětloval, že se nechávají očkovat většinou jenom lidi, kteří se už nechávají očkovat. Jsou zvyklí se očkovat, tak ti ano, ale ti, kteří se nikdy neočkovali, že se nenechají zřejmě očkovat ani na ten koronavirus. On to vysvětloval, že jako z toho mají obavy. No, ano, je to tak, protože jako ten nezvyk je samozřejmě klíčový a když budou nějaké negativní odezvy, tak o to méně lidé budou mít tendenci nechat se očkovat. Ale pozor, jiná věc je taková ta dobrovolnost a jiná věc je takzvaná dobrovolnost na sílu. Protože ve chvíli, kdy zaměstnavatel řekne, u nás můžou v našem podniku, v našem úřadě, v našem supermarketu, v naší organizaci pracovat jenom očkovaní lidi, tak v tom okamžiku se mění situace. Ale takovým dramatickým způsobem, že si to ani nedovedete představit. V tom okamžiku ta účast na očkování vystoupá někam k 80% populace. Možná 85%. V tom okamžiku. Záleží pouze na tom, jak se to narafičí. Jak to narafičí na lidi, jakým způsobem si lidé nechají prostě dělat ten štelung, to nastavování s jednotlivými občanskými a lidskými právy, které jim ještě globalisté laskavě nechali. Rok 2021 bude klíčový. To já se nechám potom na příští pátek, příští vysílání, protože to bude poslední v tomto roce, potom až po novém roce, potom toho 8. Ale popovídáme potom příští pátek o tom v podstatě, co se chystá, co globalčeky mají za lubem, protože to je velice důležité. Tenhle ten rok, někdo říká rok přelomový, rok klíčový, tohle byl rok destrukce. Bourání. Rok 2021 bude rokem budování. Globalčiky se chopí zednářských lžic a úhelníků. Budou vyměřovat a vykreslovat nový světový řád. Rok 2021. A bude třeba k moci dostat kádry. Už ne marionety, už ne Nýmandy, kterým se dá do ruky kladivo, aby bourali a rozbíjeli staré systémy, ale budou už se objevovat nové kádry, zkušené kádry, které se nezakecají. Takže to si potom probereme příští pátek, ale teď pustíme do vysílání dalšího posluchače, pokud máme někoho. Tak ještě, že to vím, to znamená, že příští pátek nebude kopírovat v podstatě ty články, které budou vycházet průběžně na Aeronetu, ale spíše se budeme věnovat právě globálnějším měřítku, byť to slovo je takové zprofanované, ale více ve všeobecnějším měřítku na ten příští rok tedy. Vezmeme to jako nějaké shrnutí tohoto roku, to znamená, probereme, řekněme, nějaké to hlavní obsáhnutí toho, co se stalo, co se dá očekávat do nového roku, zanalyzujeme vlastně procesy, které probíhají a které budou probíhat ještě do konce roku, jak v České republice, na Slovensku, tak potažmo v Evropě, v Severní Americe. Uděláme nějaké takové ty vhledy, jak já říkám, prostě do těch souvislostí, které nás budou čekat v novém roce, takže takhle bychom si to dali příští. Asi první hodinu v podstatě revize roku 20 a druhá hodina predikce do roku 21. Asi tak zhruba co. A tak, půjdeme na dalšího posluchače. Petře. Tak jste se dočkala, dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, všechny zdravím. Měla bych takový stručný dotaz na pana VK. V Německu jsou všechny roušky povinné a viděla jsem sama na vlastní oči, že je tam masivně lidi nosej. Jak vy to děláte? Nenosíte je nebo nosíte tam, kde je to povinné? Děkuji za dotaz. Díky, hezký večer. No, tak většinou já teda nechodím nikde pěšky, se pohybuju autem. Tady jako těžko někde pěšky chodit. A na nákupy chodí manželka, jo. Takže já se tomu úspěšně vyhýbám. Takže takhle nám samozřejmě bych na to odpověděl. Fajn, máme za tak krátkou dobu dalšího posluchače, Petře. Ve vysílání položte otázku.
Já vás zdravím, pane Petře, zdravím pana Vítka, zdravím velitele Kolotoče. Přeju hezký večer. Mám jednoduchý a rychlej dotaz. Nikde se nemůžu dohledat, kdy, v jaký den vůbec byla vyhlášena oficiálně tady epidemie nebo pandemie. Jestli víte nějaký přesný termín, protože od toho by se vlastně odvíjelo všechno, že jo? Veškerý tyhle ty lockdowny a podobně. Toť vše. Myslíte, zdravím to vás. Druhá vlna od září, anebo tu první vlnu jaro 2020? De facto asi obě dvě vlny, protože oficiálně to já to nemůžu dohledat nikde. Ani jedno, že by bylo někde přesně definováno, ano, vyhlašujeme pandemii, jo, na území státu České republiky, nebo epidemii. Nikde to prostě nepadlo, jo, to je prostě všechno proti srsti, jo, co oni dělají. Takže já vás zdravím z Karlových Varů a děkuju a nashledanou. Taky, hezký večer. Ta druhá vlna byla rozostřená, ta první vím, že, a to bych našel někde v poznámkách, bylo to nějaký 11. 12. březen. Tehdy přesně, to si pamatuju, ten čtvrtek, kdy se vyhlásil v podstatě ten první velký lockdown v rámci té první vlny, ale ta druhá vlna přesně VK, jak říkal pan posluchač, byla taková rozostřená, nikdo pořádně ani neví, kdy, kde, co začalo, co skončilo, a to je účel možná. No a pozor, tady asi trošku jako zaměňujeme vlastně tu definici. Pandemii smí vyhlásit pouze Světová zdravotnická organizace, která ji vyhlásila 13. března tohoto roku a do současné doby neskončila. Jo? To je pozor. Jo, tohle to je něco jiného. Pandemie končí až ve chvíli, kdy Světová zdravotnická organizace oznámí svým oběžníkem, který uveřejní na svém webu, že končí světová pandemie daného viru. Jo? Takže takhle. Že pandemie je světová a epidemie národní. Ano, no takhle, pozor, záleží na tom, jestli jdete do lokálního důsledku, anebo nazýváte věc de facto s mezinárodním přesahem. Pokud budete označovat celou situaci s mezinárodním přesahem, tak i v České republice bez ohledu na počet obětí a nakažených se nachází stav pandemie z pohledu Světové zdravotnické organizace. Pandemie obsahuje celý svět. A nerozlišuje se, že tady ten region má málo, tady ten region má hodně. Jo? Ale když se na to budete dívat z pohledu teda, řekněme, státu, tak ano, tam můžete říct, my jsme momentálně ve stavu epidemie, nebo jsme ve stavu nějaké vážné epidemie, nebo ve stavu pandemickém a tak dále, ale to je něco podobného, jako kdybyste de facto se snažili jako říkat, že někdo je těhotný a někdo je napůl těhotný. Nesmysl. Jo? Jestliže je vyhlášená pandemie, potom platí všude. Nemůže platit jenom z půlky někde. Pandemie označuje stav epidemie, která má globální charakter na celé planetě a rozhodují o tom globalčiky Světová zdravotnická organizace, nikdo jiný. Jo? Takže takhle bych na to reagoval. No, máme volající, ale já bych teď měl dotaz za sebe. VK, opravdu byl vyhlášen stav pandemie nebo byl vyhlášen stav zdravotní nouze? Já jsem teda zaznamenal stav zdravotní nouze, kterému vyzvala až po Babišově vyjádření, že to tady máme, tak dva dny na to vyhlásila teprve VHO. Jasně. Petře, to bylo na té lokální úrovni, Petře. To nebylo pandemie o lokální VHO. Úrovni, jo, lokální úrovni. Pandemii nevyhlašují národní úřady, národní státy ani vlády. Jo? To je něco jiného. Pandemie je stav rozšíření viru na celé planetě z pohledu globální organizace, kterou je Světová zdravotnická organizace. WHO. Jo? To jsou oni. To znamená, oni zjistí, že na populaci celé planety je určité procento nakažených a když to procento je překročeno, vyhlašuje se pandemie. A je úplně jedno, jestli ta koncentrace těch lidí je rovnoměrně rozvrstvená po všech kontinentech anebo se nachází se skupiny v jednom kontinentu a nikde jinde to není. To nehraje roli. To znamená, oni tam mají ta měřítka
a v podstatě říkají, že pokud je to 0, teď abych neplácal, to číslo je tam 0,03 na objem obyvatelstva na jednom kontinentu, a oni to mají ještě rozdělené do regionů podle čísel, ty velké kontinenty jsou do regionů, Spojené státy jsou rozdělené do 4 regionů, tak oni sečtou z jednotlivých regionů jednotlivé objemy nakažených, ač to přesáhne určitý percentil, tak se vyhlašuje pandemie. Nemá to nic společného s Babišem ani s národními vládami nebo s Trumpem, co oni řeknou o svém konkrétním státu, jak to u nich vypadá. Jo, takhle na vysvětlení. I jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím Jirka VK, trošku se zeptám z jiného soudku, ty jako agent Bisky, prosím tě, co se tam teďka děje, že teď tam rozšiřujou další baráky, další oddělení, takže by mě zajímalo, budou nás zase víc špiclovat, o co jde teďka, protože jsem jel okolo a je tam docela dost velký staveniště, takže i tak jako, ber to s nadsázkou, jo, můj dotaz, ale i tak by mě to zajímalo, díky. No, já děkuju za dotaz, nevím, to, jak mám na to reagovat, jako nějaká provokace zase od někoho, já nevím, já nejezdím okolo Bisky, já nemám s ním ani společný, nevím, jak by na mě to reagovat, ty Vítku tam jezdíš okolo, tam někde. Já jezdím okolo Dlážděný a NCLT, okolo Bisky zrovna jsem nebyl, no. Nevím, já nesleduju, jako, co kde se staví zase za nějaký nový systém, prostě, takže na to těžko můžu odpovědět. Takže dáme asi prostor dalšímu volajci. To byl asi stavby vedoucí, já si myslím. Dobrý večer, dobrý večer, vítám vás ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, položím otázku. Ja by som sa chcel opýtať pána VK, ja sa teším každý piatok na jeho prednášku, ale rád by som vedel, čo bude do budú trošku viac, ak by mohol povedať. A ešte by som rád pripomenul jednu vec, že aj keď to nerad robím, a ospravedlňujem sa už dopredu. Hanbím sa za to, čo poviem teraz, ale musím to povedať, lebo mám to na jazyku a chápem, že ma pochopíte. Tak je to tá vec, že na jar zblbol celú alternatívu s tým, že COVID pobláznil, s COVIDom pobláznil, s tým, že čo sa bude diať podľa toho, čo je v Číne. Ja chápem, všetko sa vyvíja a my všetci sa učíme. Ale keby mi k tomu mohol niečo povedať. A pozdravujem Pecin a rád by som ešte k tomu Pecin povedal, že potrebujeme zbroje, odkiaľ majú tieto informácie. Tak ďakujem vám pekne, dovidenia, teším sa a budem počúvať. Také hezký večer. No, ja ďakujem za dotaz. Ja som teď nepobral ten dotaz. Pecin, to je kdo? Nebo co? Pecin je môj Skype. To se týká mě asi jo. Pravděpodobně. Tak. Aha, dobře. Netuším. Ale já jako teď nevím, ten dotaz jako nepobral. Jako procesy v Číně, které probíhaly na jaře. Byl dotaz. Ne, ono totiž část lidí si myslí, že když jsme informovali v březnu o tom, o řekněme koronaviru, jakým způsobem probíhá ty katastrofální řekněme průběhy koronaviru v Itálii a v Číně, takže z toho hlediska teď v prosinci, že to bylo špatně, že jsme zblbli alternativu. Já chci jenom dodat, že Soňa Peková, epidemioložka, tak ta přesně to vystihla tím, že každá další mutace koronaviru je slabší než ta následná mutace, než ta mutace předchozí. A teď se vyskytujeme zhruba 20. až 22. mutace koronaviru, ta je opravdu slabá jako čajíček. Ta smrtnost je 99,8% opravdu na úrovni chřipky. Když to v březnu, to byla nějaká pátá, řekněme sedmá mutace, ten virus byl opravdu silný. Ty lidé padali opravdu jako mouchy, nejenom v té Číně, ale i ze začátku v té Itálii, opravdu to byla síla.
to není, jako my nepopíráme existenci koronaviru, že koronavirus neexistuje. Ty mutace prostě slábnou potom, jakým způsobem pokračují dál a dál. To znamená, že my, když jsme v březnu tady mluvili a začátkem dubna o tom, jak koronavirus byl silný, tehdy byl silný a bylo to opravdu masakr. VK, to potom ještě dodáš, protože v Číně byli novináři, kteří to natáčeli tajně na materiály z těch nemocnicí, kde tam opravdu lidé padali. Jo, opravdu, tak to byly prostě věci, které byly autentické. Na rozdíl potom, když ten virus slábl v rámci těch mutací, tak teď opravdu je slabý jako čajíček. Takže jako nesnažte se navnutit tu iluzi, jako že my jsme špatně něco predikovali nebo informovali. To prostě bylo opravdu tak silné. VK, povídej. Já jsem, teď už to chápu, já jsem ten dotaz byl tak zvláštně položený, tak jako krypticky, nevěděl přímo, na co se ptá, ale teď už to chápu. Jasně, tohleto už jsme asi řešili tady před několika týdny nebo měsíci, byl tady v našich dotazech telefonických podobný dotaz. Já jsem na to odpovídal, na to odpovím ještě jednou. To, co probíhalo v Číně, nebo nejlepší bude, když pán, který volal, si přečte ten poslední článek. Já jsem o tom psal už v dubnu, v souvislosti právě s tím zmíněným držitelem vlastně Nobelovy ceny za medicínu, Luckem Montagnierem, který varoval již v apríli, když to řeknu tady slovensky, už v apríli v tom článku, že uvnitř toho původního čínského kmenu se nachází sekvence viru HIV. A stejně tak na Aeronetu jsme přinášeli v únoru, to bylo dřív, to nebylo v březnu, Vítku, to bylo v únoru a v lednu, kdy jsme přinášeli záběry, videa a články z Wuhanu, kde lidé v přímém přenosu na bezpečnostních těch CCTV kamerách padali přímo v přímém přenosu na zemi a byli dead on the spot. Přímo na místě byli mrtví. To všechno ukazovalo, že ve Wuhanu byla odpálená biologická virová taktická zbraň. A píšu o tom v posledním článku na Aeronetu. Dneska. Tam máte odpověď. To, co je dneska v Evropě, je 22. generace zmutovaného viru, kde už žádný podpisový marker, značka nebo sekvence viru HIV v Evropě vůbec není. Ale v Austrálii tam ji mají, protože tam začali vyvíjet vakcínu v Austrálii jako první, už na konci února začali vyvíjet. Oni tam mají původní ty čínské kmeny z těch prvních generací, druhou, třetí a čtvrtou generaci. Z nich Austrálané vyráběli teď tu svoji vakcínu. To znamená, to jsou ty viry, které přišly přímo z Wuhanu, ještě nebyly důsledně zmutované a je v nich k nalezení řetězec HIV importovaný do toho koronavirového těla. To je něco neuvěřitelného. Víte, co to znamená? To znamená, že koronavirus v první generaci, v takzvaném izolátu, byl zřejmě bojovou vojenskou zbraní, která byla odpálená v centru Wuhanu jako vojenský útok. Zřejmě na Čínu, v té vládní čtvrti, o kterém jsme přinášeli informaci. A proto se ruská rozvědka začala o koronavirus zajímat v březnu a získala izolát, to znamená první generaci toho viru, přímo z Číny. Proto Rusko jako první vyvinulo vakcínu na světě, protože měli přístup k izolátu z Wuhanu k původnímu viru, který tam byl odpálen. A když to tam provedli, tak tam lidi padali jako mouchy přímo na ulici. Dovedete si představit tohleto, co by se stalo, kdyby tohleto udělali v Evropě? Takže zaplať pánbů, že ten virus mutuje takovou rychlostí a že do Evropy se dostalo ve zmutované a naprosto už stupidní podobě, která má nižší smrtnost než chřipka. A důkaz proto máte na statistickém webu ČSU. Tam vidíte průběh
za posledních několik týdnů, že vidíte, že kopíruje úmrtnost za posledních několik let ve stejném daném období, kromě toho, co potom sfalšovali teď v poslední době, tam ta čísla, jak tam uměle navýšili. Jinak tam vidíte ten průběh. To znamená, ten virus už má stejnou nebo nižší smrtnost a nižší účinek než třeba chřipka. Takže neříkejte, že někdo někoho s něčím strašil. To my neděláme, nemáme důvod někoho strašit. My jsme všechno zdrojovali, máte tam videa, máte tam odkazy na články z Číny, na videa z Číny. Se na to podívejte, jak to vypadalo v únoru, v lednu, ve Wuhanu, kde lidé padali na hubu. Přímo stáli na zastávce, měli dvě tašky, najednou sebou sekli na místě mrtvej. Takže znovu, nevím, jestli je to asi způsobené tím, že někdo neposlouchá nebo poslouchá jenom na půl ucha, ale doktorka Soňa Peková, jak si řekl Vítku, to řekla jasně, ten virus bude slábnout a bude slábnout právě v důsledku obrovsky rychlého mutování a měnění své struktury. Však jsme o tom mluvili minule. V současné době se v Evropě nachází 22. generace zmutovaného viru. 22krát se změnil od té doby, co vlastně to vypuklo ve Wuhanu. Takže takhle je třeba se na to dívat a rozhodně já odmítám, že bychom něco na jaře něco přehánili. Naopak, já dokonce mám pocit, že jsme mohli pustit jako víc informací. Jo, myslím si, že jako zase nemá smysl jako lidem úplně odhalovat úplně všechno natvrdo, aby se nezděsili, že lidem je třeba nechávat nějaký prostor pro nějakou naději. Jednoznačně to není dobré, ale mohlo se třeba jako říct. Já jsem teda aspoň pustil tu informaci, že se budou jako provádět ty procesy, že lidi nebudou moct chodit do práce, jo? Když nebudou mít covidový test, když nebudou mít vakcínu. To jsem jako pustil na jaře tu informaci, jsem si říkal, no tak snad je možný pustit a vidíte, že to je realita. To se stalo realitou přímo u vás na Slovensku, když teda budu teď reagovat přímo na pána. Ale jako lidem dávat informace přímo o některých souvislostech, jako, a budeme o tom hovořit příští týden, jako jo, protože pán se ptal, jako co bude jako v budoucnu a tak dále a příští rok tady to se necháme na příští týden, ale lidé potřebují naději, rozhodně potřebují naději, aby mohli žít, protože naděje dává lidem vlastně pohonou energii do budoucna, aby vůbec jsme mohli s lidma pracovat, aby jsme jim dali naději, aby měli naději vůbec dělat něco s vlastní rodinou, protože ta změna je v lidech, vychází z vůle lidu a ten lid musí mít sílu vůbec se snažit o nějakou změnu. Nevím, jako jaká by byla změna někde dosažitelná, kdyby se lidem promítli prostě obrazy z budoucnosti a řekl by se, takhle to bude a konec. Protože možná jste sledovali které filmy, ale budoucnost jako není daná. Ne napevno. Iteračně se dá v některých bodech uzlech měnit. O to se de facto snažíme na alternativě v trochu jiných přesazích a tak dále a tak dále. Ale každopádně tohle to už je asi poslední, nebo to byl poslední dotaz, máme 22.02. No, VK, já nevím, jestli Petře nečeká ještě poslední posluchač, protože jsme řekli, že si v 55, že dáme ještě prostor poslednímu posluchači, jestli nikdo nečeká na drátě. Poslední posluchač čekal a právě tak spadl z drátu, ale máme volajícího, tak já vemu Pepu ještě z Pardubic. Zkusíme opravdu stručně, aby jsme nepřetrhali dalšího studia. Pepo, já tě zdravím, ahoj, prosím tě stručně, pojď do toho. Já jsem chtěl velice stručně, už můžu, jo? Samozřejmě, pojď. Jo, Pepo, zdravíme tě, zdravíme. No, já jsem chtěl takhle, když normálně teďka už je geneticky modifikovaná ta vakcína, jo, která má obsahovat DNA, RNA, nebo jak se to jmenuje, jo, kde máme záruku, protože veškeré vakcíny, co děti mají dostat do věku 10-12 let, kde máme záruku, už to má tak někdo zmáklý, že už to nebude i v těch vakcínách, nejenom v koronavirovi. To je všechno? To je vlastně všechno, no, protože pro mě to je docela dost důležitý, dost vnoučat mám. Budeš smutnej, ale VK ti odpoví. Měj se hezky, ahoj. Jo, zdravím. Pepo, tak ahoj. Ahoj. No já děkuji za dotaz, ale
to je jako kdyby, je spousta vakcín a děti se nechávají očkovat a proti obrně a proti tetanu a proti dalším věcem, ale to je rozhodnutí na každém rodiči, jo, jednoznačně. To znamená, rodič musí sám podle sebe vědět, že jo, rodič byl očkovaný, že jo, ještě komunistickýma vakcínama, který byl dělený pro vojáky, vakcíny vyráběl Sevak, že jo, který teda teď je zprivatizovaný a tam se budou vyrábět právě covidové vakcíny pro společnost Moderna nebo AstraZeneca, teď nevím. No to je ten závod nedaleko u Prahy. Bývalý závod v Sevaku. Takže tam se vyráběly vakcíny pro vojáky, vyráběly se vojáky pro veřejnost, pro populaci před rokem 89 pro celé Československo. A to byly vakcíny, které byly vlastně na bývalém sovětském modelu, to znamená takové ty dvousložkové vakcíny, klasické, kdy se očkovalo ve dvou kolech, jo, to znamená dvoufázově. A i u těch tehdejších vakcín, u těch takzvaně socialistických, komunistických, tam také byly vedlejší účinky, ale to většinou se na to, nebo na to jste se mohli jako dívat tak, že ty vedlejší účinky u těch socialistických vakcín byly de facto jako nějakým jakoby důsledkem, který de facto byl z vůle vlády a výzkumných laboratoří úmyslně zminimalizován a zmenšován na takové riziko, aby nepředstavoval ohrožení pro populaci. To byla jiná situace než je dnes, kdy vakcíny vyrábějí zahraniční soukromé společnosti s cílem profitace, a nebo ještě něco dokonce horšího. Něco ještě mnohem horšího, než je profit. Když někdo vyrábí vakcíny na profit, tak to ještě neznamená, že ty vakcíny jsou špatné. Dokonce je určitá záruka, že by mohly být jakoby dobré, protože když někdo chce mít dobrý biznis, snaží se o dobrý výrobek. Takhle bychom se na to mohli dívat z hlediska biznesu. Ale víte, co se stane, když někdo vám vakcíny proplácí, když vám je dává zadarmo, když je sponzoruje a dotuje, abyste je měli skoro zadarmo, jako to dělá Bill Gates a jeho nadace, která sponzoruje testy jejich výrobu, sponzoruje vakcíny a jejich výrobu pro mnohé země, z čeho? Z čistého altruismu. To je to, čeho já se opravdu strašně bojím. Jsou vakcíny takzvaně zadarmo, pro dobro, stejně jako služby, které jsou nějakým způsobem s tím spojené. To je to nejhorší, z čeho jako člověk musí mít opravdu obavy a strach, protože kdokoliv vám vždycky něco dává zadarmo, je zatím nějaká schovaná čertovina. Něco se snaží tím získat, něco importovat, získat nějaký benefit, něco, protože nic není nikdy zadarmo. Vždycky něčím musíte zaplatit. Čím? Proč by někdo zadarmo vyvíjel vakcíny pro takzvané chudé rozvojové země, jako dělá Bill Gates? Co tím sleduje? Takže tohle to bylo na jinou diskuzi. Je to pro vaše zamyšlení. Máme 22.07, takže já se loučím se s tebou, Vítku, i s tebou, Petře, se všemi našimi posluchači a čtenáři. Uslyšíme se tedy opět za týden, tedy naposledy v tomto roce. Bude to trochu jiné, to příští páteční vysílání, no a pokud si najdete čas, tak určitě to bude mít takovou předvánoční už náladu v rámci možností. No a pro tuto chvíli já vám přeji pěknou, krásnou, dobrou noc. Já se s tebou taky loučím, VK, měj se moc krásně, moc děkuji za pořád, s tebou také, Petře, i s vámi, milí posluchači, děkujeme vám za vaše telefony a za sdílení a komentování našich pořadů. Jen závěrem přihodím informace, že v roce 2012 už druhým největším dárcem a sponzorem WHO, Světové zdravotnické organizace, byla nadace Billa a Melindy Gatesových, konkrétně 250 milionů
amerických dolarů. A to už bylo v roce 2012. Navíc Univerzita Johna Hopkinse, která shromažďuje teda ta, tak ta také má velmi výrazné sponzoringy právě od nadace Billa a Melinda Gatesových. Takže to jsou takové také informace nutné k zamyšlení. Takže to by bylo všechno. Mějte se krásně, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju hezký večer. Zůstaňte s námi, zůstaňte s Svobodným vysílačem, případně si přečtěte články na Aeronetu a příští pátek jsme tu opět jako na koni od 19. po 19. hodině. Hezký večer. Pánové, oběma děkuji, děkuji tobě Vítku, děkuji tobě VK, děkuji všem, co jste volali, omlouvám se, kteří jste se nedovolali, nevadí, třeba příště se vám to zadaří. Náš pořad končí, mějte se fajn, zítra se uslyšíme ze studia Midgard, budeme mít takový trošku volnější pořad, budeme se zamýšlet nad třemi lety toho našeho vysílání, takže se na vás budu těšit. No a teď už předáváme pochopitelně Soně po písničce, takže pojďme si zahrát a potom už další studio. Mějte pěkný poslech tady na Svobodném vysílači a kdo ještě nejdete spát, tak ať se vám dobře poslouchá, kdo jdete spát, tak dobrou noc, mějte se fajn. To vše od mikrofonu Petr Václav. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.